Tak, pojďme se na to podívat, jo? Mass Effect 2, pojďme se naladit. Ne, ne, to je 18 plus Just Chatting, ale jo, to tam bylo dobré, no, to tam bylo dobré. To je furt za chvilku, dobré, jdeme na to. Tady záleží, jak daleko jí máš. He has no idea what he's getting into. To his credit, he's recruiting an impressive team. Assassins, scientists, biotics. He's scouring the galaxy for the best. Ilium. Purgatory. Even Sunny Tuchanka. Koho? Čanka, jsem si říkala, co toto. To je takovej ten červ z Duny. Jo, to je domov sklapanta Kroganu, An unlikely band of brothers. Tough, but are they loyal? Tučanka, to nebylo na Miu, že je tuče. Bere si to osobně. Měj se pěkně, Brixy, zatím, čus čus. No výborně. To se máme celkem jako na co těšit upřímně. Takže to dneska pěkně rozehrajem. Ano, jdeme vyhladit další rasy z galaxii, let's go! Vidím, že ale celkem jako jedete do Mirandy, krom Raida teda. Počkejte, já tu mám nějaký. Já tu mám nějakou kůžičku nepříjemnou, která mi tady vadí. A nechci jít. Miranda je mech. Hraje Ivan Strahovský? Neznám. Nebo znám, možná od někud. Hovno! To jí hraje tady tahleta? Co? To je jako fakt?
Teď ona hraje ve služebnici. Teď já na ní koukám, kurňa, už 5 sérií nebo kolik. Ty vole. Ona tam taky hraje strašnou bič. Najdi si ji s černými vlasy. Ona má strašně dobré ty blonděte. A tak to asi uvidíme, ne? V tom Mass Effectu 2. Předpokládám, že tam má černé nebo nemá. Já bych pro ní nějakou službičku měla, ta by tě pověsila na zeď. Ona hraje i v Dexterovi, Dextera jsem neviděla právě. Adame obsahuje všechny tyhle ty tři hry. To je vlastně jednička, dvojka, trojka, to je vlastně Legendary edice. Worth it. Ale jo, ona je dobrá, ona je fakt jako dobrá herečka, no. Jo, a všechny DLCčka, ano, ano, ještě to obsahuje. Všechny tři hry a DLC. Utíkej, Tanli, utíkej. To je chyba, že jsem neviděla Dextera. Jako já vím, jako znám ten seriál takhle. CCA, jako vím, kdo to je, ale neviděla jsem jinak, jo. Ne, že bych jako měla, byla úplně clueless ohledně toho, ale... Já to nemám, kdy zazdílíš, kdy budeš mít PSko? No. Dexterovi byla jenom chvíli, no. Tak to v té služebnici jako tam jede, no. Tam je vlastně pořád od začátku až teďka do konce. Dexterovi myslím hraje vražetkyni, tak to by se dělo i s tou služebnicí teoreticky. Na to si chviličku počkám ještě, ano, chápu. Pokud nemáš PS-ko, mile, rád ti ho prodám. Pozor, Hrošík už takový businessman, kurňa. Potřebuje ty prémie z prodeje. Počkejte, já se na něco podívám. Jo, dobrý. OK, hele, předtím než startneme dvojku, tak já si zase odskočím, se na záchodě už jsem byla. Ale půjdu si udělat k tomu kafe. Takže tak. A mám pocit, že jsem si minule, jak jsem si šla dělat ten čaj, což bylo někdy, myslím, 2 hodinky zpátky, nebo tak nějak, tak já jsem si nachystala do kuchyně i borůvky a nedonesla jsem si je, takže oni tam pořád jsou. Co to studený, to nevypiješ? To je čaj? To není kavčo a víc jak půlka je vypitá, takže teoreticky jsem něco málo z toho vypila, no. Máš Switch nebo ani neuvažuješ? Mám Nintendo, no. Tak a já vám tady ještě pustím edukativní video další. Aha, já myslím, že jsi tam měla kafičko, měla jsem tam čaj. Teďka si právě půjdu pro kafe. Koupili jsme nové kapsle s příchutí mrkového dortu a je to strašně dobré. Takže si půjdu udělat tohle. Mezitím vám pustím... Ok, to je hodně divný náhleďák teďka. Mezitím vám tady pustím edukativní videjko. Jo, to je hodně divný, když řeknu edukativní videjko a tam jsou tyhle ty dvě ženy. Je to 10 nejdivnějších restaurací, jo? Není to... Let's fap, teda co? Není to nic zavádějícího, dámy a pánové, jo? Ona to haxo zní divně, ale je to dobré. Ono to není to jakoby nějaké, je to fakt dobré. Ono tam ani moc necítíš jako ten Markovový dort, ono to je prostě jenom dobré, jakoby jo. Ano, lesbian fun time, teda co? Nic, jdu vám to pustit, 10 nejdivnějších restaurací. Že by konečně porno a dost. Vítejte u nového videa. Mnoho lidí se rádo nají v dobré restauraci. Důležité je dobré jídlo a samozřejmě si přejete, aby vás obsluhoval příjemný personál. A co může být zábavnějšího, než vyzkoušet něco nového nebo něco speciálního? Něco, co jiné restaurace nenabízejí. Tomuto trendu se věnuje stále více restaurací. Pohodlně se usaďte a dejte si něco dobrého, protože zde je 10 nejpodivnějších restaurací na světě. Jste na tomto kanálu noví? Nezapomeňte se přihlásit k odběru a kliknout na zvoneček. A než spustíme video, zanechte palec nahoru. Číslo 10. Doufám, že se nebojíte výšek, protože pokud ano, restaurace Ptačí hnízdo, aka Bird's Nest Restaurant v Thajsku, není nic pro vás. Zákazníci si zde mohou vychutnat soukromý výhled na koruny stromů a zároveň jíst v proutěném koši na stromě ve výšce asi 1,5 metrů nad zemí. Koše, neboli ptačí hnízda, jak se jim říká, jsou vyrobeny z proutěných košů s koženými řemínky.
Nemusíte se bát, protože jsou pevné a bezpečné. Mezi stromy jsou nataženy ziplines, po kterých vám servírky roznášejí jídlo a nápoje. Zdá se mi, že musíte mít dobré balanční schopnosti. Bohužel jsme opravdu nemohli přijít na to, jak se zákazníci do ptačích hnízd dostanou. Možná jsou ke stromům připevněné schody, nebo je tam kladka, která vytáhne nahoru obrovský koš. Nebo možná musí také používat zipline jako obsluha? Co myslíte? Dejte nám vědět v komentářích. Číslo 9. Jídlo v této neobvyklé restauraci je zde nepochybně skvělé. Ale chtěli byste jíst jídla, když věci kolem vás vypadají jako věci, které používáte na záchodě? Překvapivě mnoho lidí ano. Jakkoliv to může znít, restaurace Moderní toaleta se stala trendem pro obyvatele Taipeje i turisty, kteří město navštíví. Sedadla jsou skutečné toalety a na stolech jsou záchodové mísy. Nápoj vám naservírují v mini toaletě a pokud si objednáte zmrzlinu s příchutí čokolády, asi si to dokážete představit. A co takhle dát si hromadu nudlí v páře podávaných v záchodové míse? Sami bychom to asi nejedli, ale přesto, jak je vidět z fotografií a videa, je Moderní restaurace s toaletami skutečně čistá a upravená. A aniž bychom věnovali příliš pozornosti jejich miskám a sklenicím, jídlo skutečně vypadá chutně. Před restaurací je samozřejmě i velká záchodová mísa, protože samozřejmě není záměrem používat nádobí, ve kterém se jídlo podává na... Však víte. Číslo 8. Čína je známá také jako země high-tech technologií. Vyrábějí se zde nejtechničtější věci a pomůcky, a také roboti. A tak je jednoho dne napadlo, nebudeme roboty používat jen v nemocnicích a pro dětské hračky, ale uděláme i robotické kuchaře. A dříve než to dořekli, už to bylo. Restaurace Foodom v Kentonu vyrobila celkem 46 robotických kuchařů, kteří dokážou dokonale připravit různé pokrmy. Například rybu v páře nebo lahodné smažené hovězí. Pokrmy vypadají přesně jak od profesionálních kuchařů. Při čekání na svou objednávku se také nebudete nudit, protože jakmile vstoupíte do restaurace, robot vás doprovodí ke stolu a popovídá si s vámi. Robot bude sloužit také jako číšník. Zákazníkům stačí vzít si sebou telefon a naskenovat jídelní lístek. Poté se robot vydá do kuchyně a vybere ingredience pro robotického kuchaře. Tito roboti kuchaři se také přihlásili jako dobrovolníci a pomáhali místním lidem připravovat jídlo během lockdownu. Číslo 7. Tato restaurace v Bangalore dokazuje, že vězeňské téma může mít luxusní a vkusný vzhled. Při vstupu do restaurace Central Prison Restaurant vás přivítá personál ve vězeňské uniformě a nemusíte se bát, že by vám hned naseděli pouta. Židle a stole jsou úhledně rozmístěny a můžete si dokonce vybrat, zda chcete stolovat ve vězeňské cele. Nebojte se, cely nejsou zamčené, takže můžete kdykoliv odejít. Je také hezké, že čísla vězeňských cel používají jako čísla stolů. Když si představíte vězeňské jídlo, možná se vám vybaví napůl uvařená břečka s bramborovou kaší nebo fazolemi. V této jedinečné restauraci však můžete očekávat chutná jídla, jako je kuře na medu, nudle a smažená rýže. Celkově si majitelé restaurace Central J Restaurant dali záležet na tom, aby v ní vládla útulná atmosféra. Číslo 6. Ryby jsou jedny z nejoblíbenějších domácích mazlíčků na světě a někteří lidé si je nechávají plavat v akváriu nebo v baňce. Ve Vietnamu však mají kavárnu Nguyen Duoc Ho, kde nechávají ryby plavat kolem židlí a stolů. Nápadem bylo vybudovat jezírko z koi kapry a majitel si tento sen splnil tím, že podlahu dvoupatrové budovy vyplnil vrstvou vody, ve které koi kapři a další malé rybky plavou. Před vstupem do areálu si zákazníci musí zlout boty a očistit nohy. Nguyen nazval svůj jedinečný kavárenský podnik Amix Café a nachází se ve vietnamském Ho Chi Minhově městě. Takže pokud ho někdy plánujete navštívit, budete muset cestovat daleko. Ryby byly nyní přemístěny na jiné místo, kde plavou ve skleněných nádobách kolem kavárny. Nguyen obdržel poměrně dost stížností od lidí, kteří mu řekli, že tímto způsobem rybám škodí. Při zpětném pohledu to nebyl až tak dobrý nápad, ale byl to jedinečný zážitek. Číslo 5. Ve městě Dubaj najdete hotel ve tvaru plachty s názvem Burj Al Arab. Tento světoznámý 7-hvězdičkový hotel s názvem Al Mahara je nejluxusnější restaurací na světě. Tuto restauraci jsme si vybrali a zařadili na seznam, protože její úroveň je tak extrémní, že je podivně ohromující a fascinující. Než se dostanete do patra, kde se Al Mahara nachází, musíte jet zlatým výtahem. Před restaurací se nachází obří zlatá mušle. Mají tu také luxusní lednici na všechna vína. A ano, i ta je ze zlata. Abyste se dostali do jídelny, musíte také projít mušlovou galerii a můžete hádat, z čeho je vyrobena. A samozřejmě, pokud vám zlato nestačí... Hele, tohle to je zatím z toho asi jako nejlepší, co se, nebo nejvíc, co se mi tam líbí. Já jsem to měla puštěné v kuchyni. A jako koukala jsem na ty restaurace. Jo, ještě ta první, myslím, která byla v těch korunách toho stromu, tak ta byla ještě v pohodě. Ale jako ze všech, které tam zatím byly ukázané, tak do téhleté bych asi jako šla, no.
Ta se mi aj jako nejvíc líbí, jako tam ten záchodovej, výborná věc. Já ne, báli byste se, že by to sklo jako ruplo? Jo, já nemám na to love. Okej. Reality check. Dobře, tak dejme tomu, že bychom neřešili peníze, jo? Že bychom měli všechny prachy na světě. Tak tady bych se prostě podívala a jino. Teďka se vím, že by se to rozjebalo, nebo se zaplaval. Mě zajímalo, jakou má to akvárium tloušťku skla. Asi musí něco mít, no. Už se někde stalo, že někde ruplo obří akvárko a nebylo to někdy jako recently teďka, nebylo to někdy nedávno. Neklam, tam jsou lidi, to je horor. Tak já bych si, kdybych měla všechny prachy na světě, tak si zamluvím celou tu restauraci. Moje existence v Dubaji je nelegální, proč pak? V Berlíně tuším. Jo, v Německu, jo, tak Adame, to jste se zhodli, no. V jednom obchoďáku. Tak obchoďák nebo hotel? Dobrý akvárium, které prasklo v luxusním hotelu, složitá záchrana ryb, některé umrzlí nepřežili. Oh. Jo, tak to bylo v hotelu v tom případě. Restaurace má také obrovské akvárium s těmi nejkrásnějšími rybami, které... Trošku delay, že? Jak to smazali až potom, no, ty elementy. Ahoj chapadláků, čus, jdu jenom rychle pozdravit a valím se na jízek, vidím tu restauračku ze zlata, oblíkám si kožnou bundu a roztrhaný rifle a vyrážím. Už máš rezervačku, jo? tak dobrou chuť přeju, každopádně. Jinak zdravím, čus, čus. My jsi vzala hijab, zašla do restauračky, no, tak... Jdeš do té zlaté restaurace, jo, však on tam má rezervačku už. Tohle jsou tlamovci z jezera Malawi, to jsou jaké ty jo, jaký knowledge. Jak by řekl malíček, knowledge is power. A Cersei by mu na to odpověděla, power is power. Okej, okay, v něm plavou a sahá od podlahy až ke stropu. Myslíme si však, že pokud chcete tuto exkluzivní restauraci navštívit, bude vás to stát pořádný balík peněz. Číslo 4. Když skončíte v nemocnici, není to pro většinu lidí žádná legrace. V Jakartě se však nachází nemocnice se skvělou tématickou restaurací. Na začátek je třeba zmínit, že hospitalis používá skutečné nemocniční zařízení. Například můžete při jídle sedět na invalidním vozíku nebo lůžku. Také osvětlení se podobá osvětlení operačních sálů. Dokonce i personál nosí uniformy lékařů a sester s bílými čepicemi a červenými parukami. Zákazníci jsou krmení jídlem a tato restaurace na mě působí jako velmi zvláštní zážitek. Například pití vám servírují ve sklenicích, které se používají v laboratořích. A znáte ten sáček zavěšený v nemocniční kabince, ze kterého pomalu kape tekutina? No, hospitalist to používá i pro nápoje zákazníků. Číslo 3. Kayabukaya je stará japonská restaurace Sake House v Japonsku. Sake je druh japonského starého vína. Tuto jedinečnou restauraci si návštěvníci oblíbili, protože v ní pracují dvě opice makak. První opice jménem Yachan byla jen domácí mazlíčka majitele a pak přišla pracovat do restaurace. Jednoho dne začala kopírovat lidskou pracovní sílu a tak její majitel Kaoru Otsuka dal Yachanovi pracovní příležitost. Oblečený v košile a šortkách přijímá objednávky nápojů od zákazníků a obsluhuje. Yachan se stal skutečným profesionálem a odvádí dobrou práci. Mladší opičák jménem Fukuchan si také vede docela dobře, i když máte prve 2 roky zkušeností. Fukuchan má za úkol přinášet zákazníkům teplé ručníky a čistit jim ruce před objednáním nápojů. Pokud se zákazníkům jejich služby líbí a že se jim... Proč to je tak creepy? ...to líbí často, mohou jim dát zpropitné v podobě sojových bobů, které opice milují. Číslo 2. To je strašidelný, že jo? Ty vole. I'm going to treasure this forever. Kefala, děkuju moc za darovaný sub pro Surkyho, děkuju. Děkuju za podporu, pane. Jsou sladkovodní, proto se používají jako varianta zamořské, vypadají pestrostí stejně. Tak proto. Já bych hrozně chtěla vidět ty horký prameny, co ti makakové koupou, to je mega cute, to je kde konkrétně?
No, máš nějaký, počkej, já se potom to podívám, to zajímá totiž. Je to hustý určitě, že spolehlivější než český číšníc, já náhodou, oni jsou v pohodě. Předposlední restaurací na tomto seznamu je restaurace Opaque Los Stolování Angeles. Ve tmě. V této restauraci můžete stolovat doslova po tmě, bez jakéhokoliv osvětlení. Budete si říkat, proč by majitelé něco takového dělali. Možná proto, abyste se mohli najíst bez toho, aby... V Japonsku právě konkrétně nevím, ale... A nebo já bych třeba chtěla, když jsi už se tak jako to zmínila, tak mě to připomnělo ten ostrov, který... Nebo myslím, že je to ostrov, teď si nejsem úplně jistá, ale je tam více koček než obyvatel. To je prostě dream tady tohleto. Jigoku Dani Monkey Park. Ok, já se potom podívám na to. Bych se bál, co by mi na ten talíř dali. To bys zjistil, až bys potom do toho kousnul. Aby vás někdo sledoval. Inu majitelé tvrdí, že hlavním účelem jejich stolování ve tmě je poskytnout hostům nový zážitek. Když zavřete oči a nic nevidíte, jste odkázaní na své ostatní smysly, jako je hmat, sluch, čich a chuť. Ty se také stávají citlivějšími. Máte tedy tendenci lépe... No počkej, ale jak si vybereš, jako co budeš jíst? Vnímat lidi, se kterými stolujete, lépe slyšíte sdílené příběhy a ještě lépe cítíte vůni a chuť jídla. Tímto způsobem chce tato restaurace poskytnout zákazníkům nový zážitek z jídla. Lidé, kteří ve službě pracují, jsou buď nevidomí, nebo mají menší problémy se zrakem. I když jsou na tmu trochu zvyklí, byli speciálně vyškoleni, aby mohli jídlo lépe a rychleji servírovat. Číslo 1. Bunker 42 je nejhlubší restaurací v Moskvě, protože se nachází 65 metrů pod zemí. Jako, je to teďka trošku kontroverzní, tady tahleta země, chápeme se, ale toto je tak strašně pěkná stavba, kurňa. Než se stal stravovacím zařízením, byl tajným skladem jaderných bomb a během studené války hrál významnou roli. Restaurace je ve skutečnosti jen částí celého bunkru 42, protože v historickém bunkru se nachází také muzeum, zábavní park a prostory pro pořádání akcí. Pokud si chcete prohlédnout celý bunkr, chvíli vám to zabere. Návštěvníci obvykle chodí do restaurace na dobré pití nebo na typická ruská jídla. Na to, že se jedná o podzemní restauraci, je Bunker 42 rozhodně pěkně zařízen. Jsou tam velké, měkké červené židle a kulaté stropy. Kromě toho zde obvykle pouštějí staré sovětské filmy a hudbu, aby se hosté při jídle pobavili. No to je Bunker super. 42 je nejpodivnější z těchto restaurací. Protože kdo by si pomyslel, že se můžete stravovat v podzemí na místě, které dříve sloužilo jako důležité skladiště. Jaká je podle vás nejpodivnější restaurace na tom? Jaderné bomby nejsou standardní nabídkou ruských restaurací. Opouštím toto téma, tyjo, opouštím. Rejkicaj jen nezaplatili za elektriku a teďka mají temnou restauraci, ale dobrý, předělali to na biznis. Jako mně se nejvíc líbila asi ta restaurace jako s tím akvárkem, taková ta co tam byla. Ta, co tam byla jako později potom. Jo, ty opičky ještě, počkej, na to se chci podívat. Jo, a ten ostrůvek s těma kočkama je, ano, je v Japonsku, že jo? Že jo, generále. Počkej, proč jsem dala mapy? Ježiš, to je cute. To je cute, pane bože. To je cute. Jasně, koukej se na to. Jak tam chillujou, pane bože. Jak tam chillujou. To je pěkné, to je pěkné. Mí se pěkně kefala, děkuji moc za toho saba. Čus, čus. Ten rudý face mi připomíná tento emote, jako jo, no trošku. Pak se ani nenaděje, že budeš bez peněženky, ne asi. Nebo to, jak půjdeš do nějakého toho tajského chrámu, to jak tam jsou takové ty opisy, které ti to joinkujou, to je přesně ono. To je cute. Toto, co pak to je, větvička? Jo, jo, to je přímo ono. O, to je 4K-čkové dokonce. Ježiš,
nich ty červené obličeje. Chci mi randu, Ragey, počkej, prvně tady opičky. To je ten život, že? Jako klidně bych brala, hej, tady ta masáž. No. O, tady si to někdo užívá velice. Čiže já to trošičku proklikám, jo, mě celkem zajímá. Jak to vypadá třeba dál? Rád podpořím člena z komunity a taky chudáka Kofurt dostává inkbany od srotíka. No nik jídu kecat kters, tak si užijte zbytek dne blueberrylové. Ty též kefale, měj se pěkně, čus čus a děkuju za 50 bytíků. Děkuju moc. To vypadá jak záběry z demonstrace Dezolátu na Václaváku. Okej, okay, tady to sedlo jak prdel na hrdec actually. No toto je cute. Prostě jak tam jsou naložení. Tady ti dva jsou mega. Takové ty nepřítomné výrazy primátů, lomeno lidí. To je mega. To je strašně i dobře natočeno jako obecně. No nebo když jdeš protestovat proti inflaci. A ten je v 7. nebi pravděpodobně. Je to cute, je to mega. Tohle bych na streamu nepouštěl. Já ani nevím, co to je. Takže dobrý. Nebudu to každopádně pouštět, když Hrušík říká, že by to nebylo úplně ideál. A můžeme startovat dvojku konečně tedy. Jednička byla dneska dohraná. A pojďme odstartovat pokračování. Ježiši Kriste, to kafe jede. Kde nová Zelda gameplay? Já a Zelda? Co to je vůbec za to, za videjko? Já to teďka nechci otvírat, protože se mi to hnedka jakoby spustí, že jo? Nepřirovnávejte prosím chudáky opičky k Dezolátům, ty chudáci opice si to nezaslouží. Už opouštíme toto téma, ale děkuju za 50, děkuju. Pozor na tvorbu postavy tentokrát. Normálně, já jsem si na tu basic Shepardovou tak strašně zvykla, že... Já si ji možná nechám. Já si ji možná nechám. A hlavně chceme tu postavu přenést, ano. To tam bude. Tam bude, až presneme any button. Nebo to se tam musí nějak jako speciálně import, no to tam bude, jo, dobrý. Někde to tam je, dobře, tak si musíme dávat pozor. Chceme každopádně new game, extras tady asi nic jako nebude, že jo, ještě v tom. Jo, si pak na startu vybereš, zda chceš importovat postavu, takže předpokládám prostě new game. A import Mass Effect 1 character. Let's go. A je tam paní Shepardová. Já už jsem si na ní tak strašně zvykla, že už. Auto level up. Points must be manually assigned using the squad screen each time Shepard or any squad members gains a level.
Subtitles on, prosím. Autosave on, squad power usage. Jo, tak jo, jasně, yes. Jsme soldier. Psychological profile, renegade. Dej si to na vyšší obtížnost a ne. Necháme si tuhle. Aspoň to. Aspoň se nám to bude lépe hrát. Že abychom se s ním nějak jako jebkali. Jedničku si jenom proběhla. A kde je problém? Však to je příběhovka. Mě to vůbec nevadí, že jsem se s nima nemusela nějak jako drbat dlouho. Já jsem byla naopak velice spokojená. Myslím, že je tam i možnost změnit si vojenské zaměření při importu. Já jsem to potvrdila. Nevadí. Shepard did everything right, more than we could have hoped for. A tady je ta vaše Miranda teď. Shepard uncovered the truth. And still it's not enough. We're at war. No one wants to admit it, but humanity is under attack. But they're sending her to fight Geth. Geth. We both know they're not the real threat. The Reapers are still out there. And it's blondiata i sluší víc. The council will never trust Cerberus. They'll never accept our help, even after everything humanity has accomplished. But Shepard, they'll follow her. She's a hero, a bloody icon. But she's just one woman. If we lose Shepard, humanity might well follow. Then see to it that we don't lose her. One month after the devastation, Geth attack on the Citadel, humanity seized political control of the galaxy. Now the human-led council is forced to respond to evidence that the Reapers, enormous machines that eradicate all advanced civilization. Come on. Nestihnu. No, znám, Volvrage neznám. Disengaging FTL drives. Emission sinks active. Board is green. We are running silent. Snaha se cení. Aspoň něco. We're wasting our time. 4 days searching up and down this sector and we haven't found any sign of Geth activity. Je to dobré hlasitostně? 3 ships went missing here in the past month. Something happened to them. My money's on slavers. The Terminus system is crawling with them. Picking up something on the long-range scanner. Unidentified vessel. Looks like a cruiser. Doesn't match any known signatures. Já mám toho Jokera strašně rád, jo. To je dobrý. Nezachránila se Aegis, zabila jsem je. Now on intercept trajectory. Can't be. Stealth systems are engaged. There's no way a Geth ship could possibly. It's not the Geth. Brace for evasive maneuvers. On je hlavně i pěkný, Katry, jo. Kaidun! They damn well better. Denise neřekla. I'm not doing this just so they can find our frozen corpses. Get everyone onto the escape shuttles. Joker's still in the cockpit. Float abandoned ship. I'm not leaving either.
I gave you an order. Get to the damn shuttles! I'll haul Joker's crippled ass out of here! To není pěkné. To není pěkné, když jako actually má problém s nožkama. Nebo s kostma teda obecně. Crippled ass, dobře, dobře. Everybody in! Go! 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 Akorát nemůže chodit a nestojí, no tak... Nimi zajebali loďu. Tož to je dobré, no, to je dobré, to je go to the cockpit. Oh, tady jsou vidět questy, hovno! Oh, pane bože. To je, kdybyste mě zabalili do extra fluffy teplé chlupaté deky. Ježiši Kriste, to je tak skvělý pocit. To je nádhera úplně. Už teďka má tu hru o 200% raději. Ne asi. Jak modrý oči. Ale mi se líbí ten jeho obličej hlavně, no. Už likviduje posádku. Ano, už jsem začala, no. Už jsem to tu celé dojebala zase. Talk to Joker. Pane Joker? Come on, Joker. We have to get out of here. No, I won't abandon the Normandy. I can still save her. Nebuď blbej a pojď. The Normandy's dead, just like us if we don't get the hell out of here. No, we just have to... Oh no. They're coming around for another attack. Žolík nechce, on tam chce zůstat na té palubě. Ježiši. No, tak to jsme trošku v řiti. Asi musíme jít. Co jsem mu teďka zlomila ruku, ne? Jak jsem se ho dotkla. Ano, Katriel, odpustím. Dokud se mi objevujou questy, já jsem spokojená. Vyvole. Tak a konec, to jsou titulky. Klap k další dohrané hře. Teď se podíváme ještě na jednu cutscenu ve trojce a hotovo. She dead ve dvojce hrají za Jokera? To by mi actually nevadilo. Hotovo. Mass Effect. Genesis is an interactive comic that summarizes the events of Mass Effect 1. Would you like to review the story so far? To jsem se fakt vrátil nakonec. Ne. Takhle. Mám to dát? Já bych to možná dala, bych to asi chtěla vidět. Jo, dáme si nějaké review. Yes, mrkni. Nespoň. Just another routine mission. Why do they always say that before a mission? Of course it's routine. You haven't done anything yet. It's everything that happens along the way. The choices you make. The paths you choose.
turn the routine into anything but. Of course, that's how it started. A routine mission, answering a distress call. And look where that got me. We were testing out the Normandy, Captain Anderson's new ship, when the distress call came in. An Alliance patrol on Eden Prime had been attacked. They'd seen something they couldn't explain. And whatever it was massive. I hit the ground with my lieutenant, Caden Alenko. Good kid, loyal, by the book, with a talent for biotics. We came across the lone survivor of the patrol, Gunnery Chief Ashley Williams. A soldier to the core. Tough, disciplined. She did. Ready to take on whatever came her way. Ashley joined up with us and took us to the spot where she lost her squad. That's when we saw it. The ship. Like nothing I'd ever seen. It was massive, scorching the colony and everything around it as it blasted away. We followed the path of destruction to an artifact, a beacon left by a long-dead race called the Protheans. The colony had dug it up, and whoever attacked them had tried to take it. Lieutenant Alenko made the mistake of getting too close. Hit him with some type of energy. I grabbed him and threw him out of the way. That's when it hit me. Hard. Every muscle in my body went rigid. I couldn't move, could barely breathe. Everything went black. And then I saw something. A vision. A dream. A nightmare. By the time I woke up, we were halfway to the Citadel on our way to meet the Council. I was expected to explain what I'd seen. Anderson came along. So did Udina, our political representative on the Citadel. With those two heavyweights, it seemed reasonable we could persuade the Council that the ship we'd seen was a potential threat. As was the individual behind the attacks. The main suspect for the Eden Prime massacre was a Turian Spectre named Saren. He'd been seen by one of the survivors from the colony at Eden Prime, and there was some evidence to suggest that the ship was connected to Saren. But even Udina's pointed accusations weren't enough to convince the Council. They just couldn't believe one of their chosen elite specters could be guilty of something like that. They needed proof, which meant I needed proof. Fortunately, I wasn't alone in my search. Garrus, another Turian, wanted to help. A top agent for Citadel Security, despite orders from his superiors that he shouldn't get involved, he told me he was suspicious of Saren and he had some useful leads. More importantly, he was willing to share them. That led me to Rex, the biggest, nastiest looking Krogan bounty hunter I'd ever seen. He turned out to be more than just a brute. It was his intel that led us to a fugitive with incriminating evidence on Saren. The fugitive turned out to be an energetic little Quarian named Tally. A tech expert with a knack for hacking, she procured some information on Saren. Evidence that proved Saren was dirty. Tally's evidence proved that Saren was responsible for the massacre on Eden Prime, and the immense warship we'd spotted was in fact Saren's flagship. But it went much further. Saren was trying to find a way to bring back a race of sentient machines from dark space. Machines allegedly responsible for cleansing the galaxy of all organic life. These Reapers were blamed for wiping out all life 50,000 years ago, including the Protheans, then disappearing back through the mass relays to dark space, leaving no trace that they'd ever been. That explained why Saren was after the beacon, and it made some sense out of my visions. But not much else. We couldn't convince the Council that the Reapers were a threat. But they agreed Saren had to be stopped. They stripped him of his Spectre status and gave me the honor of becoming the first human Spectre. My first task? Bring down Saren. Anderson decided to stay behind, giving up his ship, the Normandy. He told me I'd need it more than he would. He also pointed me in a direction. Liara. A Prothean expert, adept in biotics, and maybe most importantly, daughter of Benezia, Saren's top lieutenant. And like most Asari, as beautiful as she is intelligent, and born with a unique ability to meld with other species. Liara was able to help me decipher some of the vision the beacon had given me. Nothing concrete, but it gave me some clues. And a new appreciation for the Asari.
Her technique for accessing my vision was unexpected. To strašně pěkné arty. Caden was a little concerned about the connection I shared with Liara. As commander, I knew either relationship had the potential to interfere with the mission. I decided discretion was the better part of valor and kept my focus on our goal, finding Saren. Thanks to Liara's help, we had our next lead, Benezia. Saren had taken her to Novaria, where he'd enslaved the queen of a dangerous race of insect-like creatures, the Rachni. He ordered Benezia to use the same technique Liara had used on me to extract information from the Rachni queen. Queen's drones were everywhere, and they were not happy. We had to fight through hundreds of them to get to Benezia. By the time we arrived, Saren was gone, with the information. I tried to reason with Benezia, but Saren had indoctrinated her. He had somehow acquired the ability to control people's actions and wills. Benezia wouldn't surrender, and Liara was forced to watch her mother die in her arms. And I was left with an angry, dangerous Rachni queen to deal with. She claimed her drones would do no harm if I released her. But the Rachni had terrorized the galaxy before. I couldn't take the chance. I had a mission to do. An army of angry Rachni would be one more problem I didn't have time to deal with. With Saren's top lieutenant dead, he was quickly running out of time and places to hide. I tracked him down at his base on Vermeier. But we soon learned it was more than a base of operations. It was a breeding ground. Saren was breeding an army of Krogan. He'd found a cure for the genophage, a disease inflicted on the Krogan to prevent them from breeding and taking over the galaxy. But the Krogan Saren was breeding were slaves, mindless beasts that obeyed Saren's will. I had to destroy the base and all its research. Rex disagreed, violently. Rex wanted the genophage cure for his people. I tried to convince him to help me destroy it, that these Krogan weren't real. But he wouldn't back down. Fortunately, Rex is smarter than he looks. He realized this wasn't the way to help his people, and that Saren was the real threat. Takové narušení. I realized just how close Saren was to completing his plan. He was already in communication with the Reapers. Sovereign, Saren's flagship we'd all assumed was just a ship, was a Reaper. Děkuju, Sarej. Děkuju. Spoke to me, threatened me. I could feel the menace it had for every living thing. It wanted me dead. It wanted us all dead. And I knew it was capable of doing just that. What I couldn't understand was why Saren would help it. But there was no time to think about it. Sovereign knew where we were. We had to destroy the base and get the hell out. I split my team into two squads, sending Ash with one and Caden with the other as a distraction. We had a nuke and we planned to use it. Before we could detonate the bomb, Saren showed up. We fought. I stalled him to make time for my team. And in talking to him, I realized the truth. It wasn't Saren who was indoctrinating everyone. It was Sovereign, the Reaper. And Saren was in deeper than all of them. He tried to convince me he was still in control. Said he'd found a way to reduce the Reaper's influence, but he was kidding himself. Or believing the lies Sovereign was telling him. Before I could convince him to stop, he ran, leaving me just seconds to extract my squad mates. I tried, but it wasn't fast enough. I could only save one of them. Ash was a good friend and a great soldier. But I had to choose, and I chose Caden. That was the last time Saren would slip away from me. I knew then, the next time we met, one of us would die. With my team mostly intact, we chased Saren and his army to Ilos, a long-lost planet that had once belonged to the Protheans. As we prepared for what we knew would be a desperate fight, I spoke to my crew. We were just one ship, against Saren's growing army. I assured them all that despite the odds, we could defeat him. I'd never tell anyone, but I had my doubts. Leaving Ashley behind, it hardened my resolve, but revealed a weakness in my defenses. Ashley, how many more friends and allies would I be willing to sacrifice in order to stop Saren? We arrived on Ilos close behind Saren. Once on the planet, we discovered a Prothean databank that helped me put the final pieces of my vision together. The Reapers had come 50,000 years ago, and every 50,000 years before that, each time purging the galaxy of life.
The Protheans had fought and died like every species before them. But a few survived long enough to leave a parting gift. The Protheans had discovered that the Citadel was the key to controlling the mass relays. By sabotaging the Citadel, they found a way to close the relays to dark space, slowing the Reapers' return, giving us the time we needed to find a solution to stop the Reapers once and for all. Saren knew this. He was leading his army to take control of the Citadel and re-establish the relays to dark space, bringing the waiting Reapers here to destroy us all. We followed him to the Citadel. It was intact, but heavily damaged. He had caught the Council fleets by surprise, and they were only now regrouping. And with Sovereign as his flagship, there was little hope that the fleets could counterattack with enough strength to take back the Citadel. But Saren was done running, and I was done chasing him. As the Alliance and Council fleets battled Saren's army outside the Citadel, I cornered the Turian bastard in the Citadel Tower and confronted him. He died believing that the Reapers would save him. As I fought to regain control of the Citadel, the Council's flagship, the Destiny Ascension, fell under attack. Despite Saren's death, Sovereign and Saren's army continued to fight. The Council was aboard the Destiny Ascension and they were requesting assistance. But I knew in order to help them, I would have to put our human Alliance fleet in jeopardy. The Council could be replaced. The fleets were needed here and now if we were going to defeat Sovereign. Even with the Citadel back in my control, Saren defeated and the Normandy leading the combined galactic fleet, the battle against Sovereign, a single Reaper, was relentless. It took the combined fleets of humanity and the other races, but in the end, Sovereign fell. But the costs were immense. While humanity's efforts in the war earned us our first seat on the Council, it was a hollow victory. The Reapers were still out there. I knew the fight was far from over, but as the one who'd led the fight against Saren, I was given new responsibilities. The choice of humanity's first counselor was left to me to decide. On the one hand, Udina, the lifetime politician, ruthless and ambitious, he would easily navigate the political landmines that would soon be placed before him. The other choice, Captain Anderson, the career soldier, tough but fair. But a friend, and someone I could trust. Both great leaders in their own right. Both great leaders in their own right. To mám jako teďka vybrat, kdo tam jako bude, nebo? Můžeš vybrat znova. Choose Anderson. Anderson didn't want the job, which was a sure sign he'd be perfect for it. No ambition to get in the way. Nevypadá z toho nadšeně, no. The threat had passed. In time, the Council would rebuild itself. The Citadel could be repaired. Já jsem si myslel, že oni vyberou automaticky. Even the pain of lost friends would fade. Já jsem řekla, že mi to jedno. Já jsem čekala, že to tam bude nějak zakomponované právě. Ale ne tímhle tím způsobem. I had to find a way. I gathered my crew, took my ship and went in search of answers. Officially, the Council would only say I was assigned cleanup duty, routing out any remnants of Saren's army. Just another routine mission. Mám pocit, že kdyby si skipla toto zhrnutí, tak by tam šel Udina jako defaultně. O, díky bohu, že jsme to dali. Pokud to je pravda. Pro Ashlihu. Co si tam tak divně hraješ s tou flaškou? Já furt jakoby zadělávám tady tohleto brčko takhle. Pokud si myslel toto. Jaký Lazarus Project? Ale jako taky jsem jinak Hrošíku čekala, že to bude jako kratší. Oni to vzali jako do detailů celkem. The Lahev Merch. Oho. Čiže co tam dělají? Co se mnou dělají? Oni mě klonujou, parchanti. Z
jsem zrovna nedělala, jako měla jsem jí položenou na noze a občas jsem udělala tohle, myslím, ne? Nebo já nevím. Já vůbec nevím. Missing in action. Lazarus Project. Accept imported face. Custom appearance. Jo, oni mě fakt vyrobili znova, hovno. Facial reconstruction, kurňa, kež by to šlo, irlo. To bych si hnedka na to... Oh. Jedna Shepardová jim nestačila. Hej, jako na jednu stranu já jsem říkala, nech si přišít pipíka. This is not cyberpunk. Já jsem na jednu stranu strašně zvyklá na ní. Já nevím, jestli ji chci měnit. Já fakt nevím, jestli ji chci měnit. Jako na jednu stranu mě zajímá jakoby ten custom appearance, co tam všechno s ní můžeš udělat. Ukaž, co to... Ježiši Kriste, já to beru zpátky. Hej, hlavně nedávat x-ko. Chraň tě ruka, páni, jestli šáhneš na to x-ko, tak já se neznám. Move left stick. Press X to customize. No tak to v žádném případě. Já se prostě strašně bojím, že jak dám ten select, tak já si ji vyberu. Já se úplně toho děsím. Nestane se mi to, že ne? Já nechci, ať se historie opakuje. Ne takhle. Počkej, move left stick to select a feature, ano, to si vyberem, press X to customize. Press X to become an abomination on humankind. X je vybrat, čtvereček bude pro potvrzení asi. Default vypadá nejlépe zatím, že? Prosím. Dobrý. Na sveterku. Já si nechám Shepardovou, ona je fakt jako nejlepší. Já jsem se dívala, že tam ani nejsou nějaké pěkné tyty, takže jako ty vlasy. A to můžu zesrat, tam to je jak chodit po tenkém ledě jako. Tam to je úplně strašné, já akceptuji tady svůj importovaný face a jedu na to. Oh, ale můžu vybrat jinačí povolání. Jo, nech si Shepardku a jedem. Jo, default vypadá nejlépe, dá se vytvořit koukatelna, aby ní se to bylo horší. Tohle to je takový stealth, že jo, build. Jo, to jsem říkal, vidím se, že ten character creation je nic moc, tak to jsem ráda, že jsem ho celkem mají skipla, no. Engineer can spawn combat drones to harass enemies or force them out of entrenched cover positions. Adept. Are outfitted with L5X implants that can spawn a micro singularity, damaging enemies and pulling them into the air. Sentinel are equipped with the most advanced ablation armor system to keep themselves safe. If overloaded, the system will stun all enemies within a short distance. To je zajímavé. Vanguards are outfitted with L5N implants. Enabling them to perform a biotic charge that strikes the opponent with incredible force while bringing the vanguard in close for short range combat. Navíc už jsme zvykli na ten maniakální maniakální výraz hlavní postavy, která hodlá vyhladit vesmír, to je true, prej myslíš zachránit, vyhladit. Prej, šíprtka, okej. Okay.
Infiltrators are equipped with cloaking system that allow them to avoid detection for short periods of time, granting a tactical advantage over enemies. Já bych to viděla tak. Mně se buď líbí tady Sentinel, a nebo asi dáme klasického Soldiera, jak jsme měli předtím. Power training, tech armor, throw, warp, overload. Jsem tady vůbec neměla, že jo? No jasně. Weapon training, shotgun, heavy pistol, submachine gun, no tak to nechci, beru Soldiera. Jo, anebo že bychom dali infiltrátora. Reaperi nebudou mít koho harvestovat, že bubla všechny vyhladí? Ano. A takhle zachráníme vesmír, že jo? Sniper rifle, heavy pistol, submachine gun. To také na hovno. No právě, Soldier je dobrý v tom, že máš přístup jako ke všem zbraním. Což jako já jsem používala sniperku celkem často, ale... Heavy pistol... Zase jako na jednu stranu mě zajímá ten tactical cloak, že jo? Jo, bubla všechny zabije a reaperi nebudou mít co žrát. Ahoj, kvrety. Postupně si otevřeš i ostatní zbraně, které na začátku nemůžeš, ale až po nějakém čase. No právě. Já to asi dělám, Filip, od toho Soldiera, no. Já jedu adepta, vždycky mě baví ta biotika. Biotika. To jsem vlastně vůbec nedělala, no. Nemusíš nad tím moc přemýšlet, jak taktizovat, prostě... Já si vezmu asi Soldiera, no. Your achievements give you access to the following bonus power, select one. Teď tam je jenom jeden. Give you access to the following bonus powers. Select one. A tam one. Dobře. Tak děkuju. No, děkuju. To jste se nemuseli takhle jako přetrhnout kvůli mě, jo? Pohoda. Možná jiné klasy mají více na výběr. Já bych řekla, no. Já bych řekla, protože jako toto... Infiltrátor, víš být neviditelná a jdeš spíše na dálku se sniperkou a tak. Ale to zase není zas tak špatné. Ježíš Maria, dej to, na co jsi zvykla. Ach jo. Nebo pojedeme prostě Soldiera čistě, však si dej změnu, jestli chceš. Já jsem si celkem nejistá právě. Ale jako celkem mě teďka, nechal bych to a jel. Tak když tak může být teoreticky Soldier čistě jenom se snipou, že? Tak, prosím, spravte mě. Dá si něco jiného a za dvě hodiny bude remcat, že to není on, čo? Bez tak. Tak to jsem ráda, že jsem si dala takovou tu klasičku. Takže počkej, oni vlastně nejsou asi úplně tak zlí, ne? Já si myslela, že jsou zlí tady tihleti. Shepard, don't try to move. Just lie still. Try to stay calm. Heart rate still climbing. Brain activity is off the charts. Stats pushing into the red zone. It's not working. To je dupa. Heart rate dropping. Stats falling back into normal range. Ale každopádně projekt Lazarus jsem já. We almost lost her. I told you your estimates were off. Run the numbers again. Ano, prostě já budu remcat tak či tak, takže jedeme dál, jak píše Katriel. Takže oni mě tak nějak jako složili dohromady. No já už jsem trošku taková naprásknutá. Mě by zajímalo, jak moc jsem byla v prdeli. Ale jako asi hodně, ne? Protože oni to, ne? Teď oni mě dělali přímo od...
nedělali mě přímo náhodou jako od toho, od... Když oni mi museli vyrobit od kostry, ne, doslova. Move to cover. Moc z tebe nezůstalo. Thermal clip. Looks like they set up a barricade to try holding the mechs off. Look out! Keep moving, we need to get to the shuttles. Přiš se škrábli tě po kousíčkách do zkumavky. Počkejte, já se jen tady reloadnu. Ty vole, kolik vás je, hoši? Headhunter, okej. Coast is clear, můžu se podívat tady třeba, tu asi nic zajímavého teďka úplně nebude, že? Počkej, to tady bylo? To přeci jen něco bylo, můžu to vzít nějak? Nemůžu. Bacha, dochází ti munice? Já to vidím. Ty vole, let's go. Kde ten granát? Jenom gany. Jo, počkej, to je grenade launcher. Já jsem začal granát jako takovej, jsem si nějak nevšimla. Jo, musím equipnout takhle. Oh, nice! Ují! VTF, hoši! Ups, já jsem tam něco zapálila. No, to můžu takhle, to můžu takhle dobře switchovat. Když podržím čtvereček. Ježiši Kriste! OK, tak to bylo bombové přivítání. Tak to jdu zase strašit. Vítej, Vladine, zrovna začínáme dvoječku hrát. Co je? Je, sorry. Já nevím jak... Ježišmarja, tak já fičím zase. Ježiš, co to bylo? Work in progress. You tell me. Já potřebuji odpovědi. Look, pal. I don't know where I am or how I got here. Plus my head feels like an overripe melon ready to split open. How about you fill me in a little? Damn. Yeah. Ještě se trefit, no, s tím rocket launcherem, to je true. I'm Jacob Taylor. I've been stationed here for hostiles detected. Damn it. Jacob Taylor. No, jsi pěkná hetka. Things must be worse than I thought if Miranda's got you running around. I'll fill you in, but we better get you to the shuttle first. Just a few questions. I'm tired of taking orders. Ever since I woke up, someone's been telling me where to go and what to do. I need answers. Fair enough. I'll give you the quick version. Tak, rychlá verze. Your ship were attacked and destroyed. Ano. You were killed. Já jsem byla zabita. Dead as dead. Our scientists spent the last 2 years putting you back together. 2 roky? You've been comatose, or worse, that whole time. Welcome back to your 2 roky jsem byla v komatu. Having trouble wrapping my head around this. Yeah. Ideální místo na pokec. The Alliance officially declared you killed in action. The whole galaxy thinks you're dead. Oh. If we don't get to those shuttles,
Tak to jsem si ještě měla vzít tu stealth pozici a byla bych úplně neviditelná, tyjo. Všichni si myslí, že jsem mrtvá, ještě bych měla takovej ten plášť neviditelný, nebo co to tam bylo. Co se stalo s mojí posádkou? Dobře. Oh. Dobře, tak, tak asi fičíme. Hele, dámy a pánové, no tady tohleto menu mi chybělo. Já si jenom potřebuju rychle skočit na záchod. Ahoj, Adame. Já si jenom rychle potřebuju skočit na záchod, protože to kavčo a to pitivo tady mi celkem tlačí na močák, takže dejte mi chviličku. Já vám nebudu ani nic pouštět, ani žádnou hudbu, já jsem hnedka zpátky. Už jsem zpátky, dámy a pánové, pardon, jsem mluvila zase do vypnutého mikráku. Co říkáš? Ty mě neslyšíš? jinak ano, máme tady Miyunku. Primia je broken. Luki, zdravila jsem tě nebo ne? Já mám takový pocit, já mám asi takovej pocit, že ne. Na Číča v pozadí, děkuji, děkuji, vyřídím, Adame, vyřídím. Linku, já se jen podívám na telefonu a hnedka budeme pokračovat. Tak, jdeme. Hold R1 to access, to je to power. Takže co tady máme? Adrenaline rush. Time to line up for the perfect shot. Ukaž. Můžeme to nějak použít. To je ústa, tady to jsem vůbec nepoužívala předtím. To jsem mohla. Biotic power? Ukaž. Z toho je sakra biotic power. Totok? Ne, počkej, totok? Nemůžu trefit! To je Britka, ano. Tak, investigate. Shepard injuries, Jacob, Miranda, attack on the station Normandy crew. Tak zeptáme se první na naše... na náš zdravotní stav. I'm no doctor, but it was bad. When I first saw you, you were nothing but meat and tubes. Anywhere else, they'd have put you in a coffin. But Project Lazarus was different. Cutting edge technology. Jesus fucking Christ. Tak, cutting edge technology. What do you mean, cloning? Cybernetics? I don't know the details. You'd have to ask the scientists. But I'm pretty sure you're not a clone. They wanted to bring you back exactly as you were. Poskládali zpátky. You just might have a few extra bits and pieces now. Project Lazarus? Can you tell me about the project? Were there other test subjects? Project Lazarus only had one subject. The whole point was to bring you back. Just you. Even that was a challenge. 2 years. All the top scientists. The best technology money could buy. Já jsem celkem jako drahá, tyjo. Tak, attack on the station, to se zeptáme jako později. Normandy crew. The last thing I remember is the Normandy blowing up. Did anyone else make it? Just about everybody survived. A few servicemen from the lower decks didn't get out. Navigator Presley was killed by an explosion. But everyone else, including the non-alliance crew, the Asari, Liara, and the Quarian, they all made it out alive. Okay. A kde jsou teďka? Do you know what any of them are doing now? I don't know, Commander. It's been 2 years.
They've moved on. Oni už... left the alliance. Cože? Could be anywhere. Jak jako, že they have moved on? A já chci najít. They were my team. If they knew I was alive, they'd come back. Maybe you can track them down after we get off the station. If we get off the station. Pre if. Žádné if, when. Tak, to se ptáme teďka. Jacob Miranda. Tak, Jacob. What's your job here? Depends on who you ask. Technically, I'm Miranda's top lieutenant. But I'm just a soldier. I served 5 years in the Alliance before this. Now I'm in charge of the station's security. Usually a lot more dull than this. Normally I don't fire my gun unless it's target practice. Dobrý, co takhle ta Miranda? When I first woke up, someone named Miranda was talking to me over the radio. I lost contact just before I ran into you. Miranda Lawson is the station's ranking officer. She led the Lazarus team. It was her job to bring you back to life, no matter what. Should have guessed she'd try to save you. She's not about to give up on you now. You said you lost contact. Could you tell what was happening? No, co se tam dělo? Jako neznělo to úplně nejlíp. There was some gunfire and an explosion right before I lost her. She knows how to take care of herself. But I hope she's okay. Jo, ona tam ještě určitě bude. Tak, a ještě hodíme ten attack on station, on the station. Who's behind it, what they're after? Dan Fino. I was getting ready for some shut-eye, then bam! Bunch of explosions. Next thing I know, every damn mech in the place starts shooting at us. I'm guessing it had to be an inside job. You'd need top security access to hack all the mechs. A to je myslím všechno, že? Jo. Tak dobrý, tak pojďme se o to teda dostat, no. Nevíme, kdo na nás útočí, nevíme, kde je naše posádka, nevíme, kde je Miranda. To je zase situace, kurňa. Thickest? Okay. Check. Anyone on this frequency? Wilson. To je ten balón, jak ho pojmenoval ten trosečník. Ten balón s tou rukou otisknutou. Roger that, Wilson. Stay on this frequency. Wilson! Co říkáš na Cadena 2.0? Hej, nikdo nedokáže nahradit toho True Aidena. Žádné takové. I think I remember a Wilson checking on me one time when I woke up. That's him. He's the chief medical tech. Answers directly to Miranda. Come on, the service tunnels are this way. Pan doktor. Kde on ukázal? Ježiš, jak tam je ta hlava dole, to je tak vtipné, pane bože. Kde půjdem? Tady půjdem? Nebo kam půjdem? Počkej. Je tu mapa, ale není tu zároveň teďka. Já jsem nevěděla, jakým směrem on ukázal, jako. Takový digl, ej, ne asi. A hlavně ano, Caden nám v prvním díle přežil, přesně. Ty, co se hýbeš? Wilson, find us another route out of here. Prefer- oh god, they found me. Help! Prej, Wilson, tam. Where are you? Server room B! Hurry, they're out of control! Server room B, jo. Ty vole, Wilson. Taková herečka. Strašné toto. Tež nic nevydrží. To je o mě. Udělali jste celkem jako dobrou práci. Shepard, down here. Bastards got me in the leg. To je Wilson. I remember you, Wilson. Pamatuju si tě. Pojďme odsud. Pamatuju si tě. You were there the first time I regained consciousness. Yeah, that was me. How about we talk about this after we fix my leg? Should be some metagel in the first aid station. Yes, to na gelu, je to v pohodě. Hopefully to get him up and moving again. Grab the metagel from the first aid station on the... Tak, R1. Kde je gelíček? Tak, Unity, use power. Tak, geluj ho pěkně.
Takže je možné vzkřísit mrtvé. Řekněte to někdo Ashley. Ta bys to nechtěla, prosím tě. To nemá cenu. She is not worth it. Completely irreversible. We didn't ask what you were doing. Why do you even have security mech clearance? You were in the bio wing. Weren't you listening? I came here to try and fix this. Besides, I was shot. How do you explain that? Jak to vysvětlíš? To je jedno. I don't care who set up who. Those mechs are shooting at all of us. We'll sort it out later. We need to find Miranda first. We can't just leave her behind. Forget about Miranda. She was over in D-Wing. The mechs D-Wing? Were all over that okay. sector. There's no way she survived. A bunch of mechs won't drop Miranda. She's alive. Then where is she? Why haven't we heard from Kdyby her? Tam byla ta možnost, Haxo. Explanations. She's either dead or she's a traitor. Tak, snažila se mi pomoct, tak či tak jí nepomůžem. Možná a možná ne. Haven't known her long enough to trust her. This project was Miranda's baby. She'd never sabotage it. Okay, maybe she's not a traitor. But that doesn't change the facts. We're here, she's not. We need to save ourselves. The shuttle bay is only a few. Yeah. We can overload the canisters to clear a path. Ten medigel by se mi taky hodil, když vidím, jak ho to postavilo během chvíle na nohy. Myslíš, že by to šlo i jako... i použít jako na mozek? Use overload. Počkej. Overload. A, je takhle. That's it. Let's get out of here. Okay, we took him down. But this is getting tense. Shepard, if I tell you who we work for, will you trust me? This really isn't the time, Jake. Pro koho pracujete, vyhovadě? Shot in the back. If you want to piss off the boss, it's your ass, Jacob. The Lazarus Project, the program that rebuilt you. It's funded and controlled by Cerberus. Cerberus? Počkej, ale ono to tam bylo někdy zmíněné, ne? Akorát já teďka už si nepamatuju úplně... To zní povědomně. I ran into Cerberus a few times while I was investigating Saren. Some kind of pro-human splinter group, right? Well, that's what the Alliance wants people to believe. But there's more to it. The Alliance declared you dead. They gave up. Cerberus spent a fortune to bring you back. Look, I'd be suspicious too. But right now we have to work together. I thought you deserved to know what's what. Once we're off the station, I'll take you to the elusive man. He'll explain everything. I promise. To byly vedlejší questy, které jsem asi neudělala pravděpodobně. Mažej elektrické náboje, dává to do mechanických jednotek větší damage. Jo, to ani nevím, se potom musím podívat. Elusive man. Is he in charge of all this? Yeah. That's not his real name, of course. Nobody knows who he really is. It was a code name the Alliance used for him. Kind of stuck. Dobrý, co tady máme? Nikdy nebudu pracovat pro Cerberuse, pojďme. A ten ať radši má nějaké odpovědi, dobrý. Nevím, co jeho jméno je, on musí odpovědět mé otázky. Všechny. On vyšel hodně času a času, aby tě vrátil. Jsem jistý, že bude víc než rád říct vám, co chcete vědět. Panebože, ty hlavy tam uprostřed jsou mega vtipné. To jsou fakt jak ti Pokémoni, kteří prostě trčí ze země. Ježiš, to je geniální, tohleto. To je geniální. Ježiš, kolik tam mám těch medigelů teďka. Či já ani nevím, jak mám tam dát ty. To je ta munice? To je ona? Ne, počkej, to je ta abilita, ne? Oh, to je zajímavá pouza. Co to je tady toto? Je takovej wannabe Matrix tohle. To u té zbraně, počkej, máš to u té zbraně ikonku té munice.
Či u té zbranice vlevo, nebo? To je z Titaniku. Na přídí lodi. Dobře. Ale špatný, když je po něm, to je pravda. Jo, tady je ta ikonka, už ji vidím, aha. Ježiši. Jo, už ji vidím, jo, ona tam byla taková nenápadná, jasně. A počkej, do mě tu někdo střílí zezadu. Jde minit, hoši. Tak. Počkej. Počkej chvílu. Nestíhám. Já chci být fucking headhunter. Pozor na to. Počkej, ale já můžu vyměnit zbraň, že? To se jim bylo jenom dva? Jsem ho nezabila já, že? 1725 kreditů. To je to, jak mi našli. Prostě jsem fakt byla úplně na sračky, no. Granát waste, trošku. Ale dobrý, byla jsem salvageable, takže... Zbylo ze mě dost na to, aby mě seškrábli tam z podlahy a vyrobili mě znova. Come on, through here. We're almost at the... Miranda, yeah. But you were... Ah! Dead? What the hell are you doing? My job. Wilson betrayed us all. Are you sure? Hey, I knew he was lying, takže věděla jsem, že lhal. Co se stane teďka? Did your idea of due process? To nevím. To je tvůj nápad. Dupro, co? Teďka ho nemůžeš ale jako vyspovídat. You should have taken him alive, see what he knew. Too risky. I've put too much time and effort bringing you back to life to let you get killed now. You really think Wilson's capable of that? Teď odpraskne i tebe. Not anymore. Aha, dobře. Tak co se stane teďka v tom případě? What's our next step? We get on the shuttle and go. My boss wants to speak to you. You mean the elusive man? I know you work for Cerberus. Ah, Jacob. I should have known your conscience would get the better of you. Lying to the commander isn't the way to get her to join our cause. Well, since we're getting everything out in the open, is there anything else you want to ask before we go, Commander? Co tady máme? Location during the attack. Nějací další přeživší. Destination na. Lazarus! You're the Lazarus Project's director, aren't you? That's right. I put 2 years of my life into this project. Into you. Proč? What does Cerberus want from me? Maybe you should ask the elusive man when you meet him. He poured virtually unlimited resources into Lazarus. Obviously, he has some kind of plan for you. Dobře, takže až teda ten týpek mi řekne, co proč mě teda takhle jako stvořili zpátky. Víš, kolik máš čas večer? Tak počkej, destination. Where are we going? Another Cerberus facility. The elusive man is waiting for you there. Dobře. A pokud nepůjdu s váma? I'm not sure I trust you. This is the only shuttle off the station. You want to stay and rot with the mechs? Be my guest. A, tak to asi úplně ne, no. Okay, location during the attack. Convenient that you show up as we're leaving. Where were you during the attack? Besides trying to save your life? Wilson figured out I was helping you and he sent an army of mechs to take me out. I got here as soon as I could. Probably a little too soon if you ask Wilson. Přeji, nelíbí se mi její výraz, radši jí zastřel. Třeba bude příležitost, uvidíme. Tak nějací další přeživší. Někdo mohl přežít, ale... to už je jejich problém, že to nestihli, let's go. I've had enough of this station to last a lifetime. Or two, in your case.
Come on. Jako to, to byla dobrý, jako dobrý argument, no, nebo dobrá věta. Lifetime or two in your case. Shepardová znovu zrozená. Before you meet with the elusive man, we need to ask a few questions to evaluate your condition. Come on, Miranda, more tests? Shepard took down those mechs without any trouble. That has to be good enough. Teďka mi jsou vlastně 2 roky, no? Ano. The elusive man needs to know that Shepard's personality and memories are intact. Jsem ještě čerstvá a nevinná. Takže všechny mé hříchy byly smyty. Všechny mé hříchy za to, že jsem zajebala tam tu jednu alienskou rasu, jsou vlastně smyty a já začínám na novo. Let's fucking go. Tak. Počkej, 2 years. Did you say 2 years? I've been gone that long? A? 2 years and 12 days. Jak jako nope. And you were on an operating table for most of it. The sooner we start, the sooner we can be done. Start with personal history. Okay. Records show you grew up on Earth. Tough environment, no parents. You enlisted and you survived a Thresher Maw attack that wiped out the rest new of your team. New terror begins. A dívej, jak se tam tak jako, jak tam jako tak svítím skrz ty prasklinky v obličeji. Tak, you enlisted and you survived and Thresher Maw attack that wiped out the rest of your team. Do you remember that? I refuse to die. We are done here. It was painful. I refuse to die. Yeah, I remember. Nějak se jí loupe omítka. Gunfire, blood everywhere. I was the only one who stayed focused on survival. I read the report. 50 Marines died on a coup. You were the only one who lived. Satisfied, Miranda? Almost. Let's try something more recent. Vermeer, where you destroyed Saren's cloning facility. Yeah. You had to leave one of your squad behind to die in the blast. Oh. Gunnery Chief Ashley Williams was killed in action. It was your call. Why did you leave her behind? Proč jsem ji nechala jakože na pospas, jo? Bylo to těžké rozhodnutí, jsme tady hotoví. Bylo to to, nebo prostě umřít, no? Protože byla svině. Protože nemá D, ale taková možnost tam nebyla. Ash gave her life for the rest of the team. Without her, I couldn't have stopped Saren. She died a hero. I understand, Commander. And I wasn't judging your decision. Everybody at Cerberus knows that cloning facility had to be destroyed. There are other tests we really should run. Come on, Miranda. Enough with the quizzes. The memories are there, and I can vouch for Shepard's combat skills personally. I suppose you're right. We'll have to hope the elusive man accepts our little field test as evidence enough. Tak už jsme otestovaní. Prošli jsme na jedničku s hvězdičkou a šup za elusive manem. Protože byla svině. Mirdusi, co to bude za hru? Tak už ho konečně mítnem. Čeká na nás v další místnosti. Dobrý, už jdu za ním. A armor locker, customized gear. Oh, casual appearance. Helmet, no helmet, chest. Oh, tint pattern, cože? Oh, pane bože, jakže zatím nic nemám? Já ti... Jen růžová to může být. Ježíš Maria, to je skvělé, co to je? A to ta jednička tak hezky odcípala. No, dám si růžovou, neboj, já si ji velice ráda dám. Jo, ano, prostě ano, růžový kamo, přesně tak. To je mazec, to je dobré, pane bože, to je dobré.
Okay. Už chápu, proč to je pro vás nejlepší díl, pro mě teďka automaticky už taky. Ve Star Wars růžové pončo, tady růžový oblek, růžová vládne galaxii. Takhle bych to řekla, takhle bych to zakončila. To růžový kama jsem měl, a i by the way, když jsem hrál za holku. Obrož ruté, ty máš styl aspoň. Tak to by bylo pro dnešní gameplay všechno. Ne, dobrý. Fashion vládne streamu. Yes, vybíráš barvičky a pak i různý vybavení, to bude super. To bude absolutně výborné. Tak počkej Mirdu, si hnedka ti jdu poslat tu hru, já jsem teďka byla úplně mimo z toho. Tady z outfitu. Takže počkej, 203 jsi vybral. Což je, yes, už to mám. Kopíruju a posílám ti to na Twitch. Kde pak tě mám? Tady tě mám. Tady prosím pěkně šeptat. OK. A posílám ti to do zpráv tedy. Potom teda vyzkoušej a dej vědět, jestli ti to šlo nebo ne ta hra. Tak já ještě si delítnu tu hru z webu. Byla 203, že? Tak, parádička. Výborně. Nepopulární názor, ale já měl trojku trošku radši, hlavně Shore Leaf DLC ve trojce považuji za nejlepší pasáž. A můžeš si tam takhle barvit armor? Ve Star Wars si pro růžové pončo aspoň musela zabít žábu. Tady jsi to měl naservírované. Tady jsi to měl pěkně naservírované. Přetahujem nebo končíš? Já se potřebuji dostat do nějakého dobrého jakoby save pointu, akorát teďka zrovna jdeme ještě pokecat tam s tím Illusive Manem. Je to, že tenhle ten týpeček. To už si nepamatuju, jak jsem to neřešil. No, škoda. Uvidíme. Illusive Man. I thought we'd be meeting face to face. Unnecessary precaution. Not unusual for people who know what you and I know. Takže dobře, ty mě neznáš, co je to, co my víme, potřebuji nějaké odpovědi. For the defense and preservation of humanity. I didn't spend 2 years and billions of credits bringing you back to serve as a common soldier. On má pro mě nějaký plán připravený. Dobře. Good to see your memory still intact. How are you feeling? Jak se cítíme? Nejsi můj kamarád, přeskoč ty pleasantries. Přeskoč ty sladký řeči, dejme tomu možná, nebo jak to říct, příjemnosti, ano, děkuju, to je spíše lepší, no, než sladké řeči, příjemnosti jsou mnohem lepší, děkuju. Not bad, not bad. Pohodě, díky, nice, tak užívej, Mirdusy. Nebo zdvořilosti teoreticky se taky dá. Bude raid k někomu? Samo. Potomhle půjdeš na loď, tak možná tam bychom to mohli, no. Uložit. Jo, zdvořilosti, OK. Hlavně si všimni těch jeho očí. Já už jsem si všimla, že jsou takové jako brutálně modré, takové zvláštní úplně. Tak jak se cítíme, ale ty nejseš můj kamarád. Jdeme trošku arrogantní. You and I are on the same side. Takové iluzie. To jsou čočky. Cut to the chase. What are the Reapers doing that made you decide to bring me back? We're at war. No one wants to admit it, but you. Neříkej mi, že ti chuj se zase nějak rozhodli přežít nebo. Human colonies. We believe it's someone working for the Reapers, just as Saren and Ageth aided Sovereign. You've seen it yourself. You bested all of them. That's just one reason we chose you. Že by byl zase někdo jako Saren, jo? Nějaká taková loutka. Potřebuju trošičku více přesvědčování, možná ti věřím, kde začneme investigate. Cerberus, abduction, why me, Alliance 8. Cerberus. Fighting a war doesn't seem like Cerberus. Why are you involved? We're committed to the advancement and preservation of humanity. If the Reapers are targeting us, trying to wipe us out, Cerberus will stop them. If we wait for politicians or the Alliance to act,
no more human colonies will be left. Hlas vypravěče ze Zaklínač 3? Cože? To je fakt on? No, ještě investigate. Abduction. Sovereign was trying to harvest all life in the galaxy. Why would the Reapers target a few human colonies? Hundreds of thousands of colonists have vanished. I'd say that fits the definition of harvesting. Nobody's paying attention because it's random, and the attacks occur in remote locations. I don't know why they've suddenly targeted humanity. Maybe you got their attention when you killed one of them. Ahoj, barakasíku. Jsem tu zase a mám Hawaii pizzu, tak dobrou chuť přeju. Tak, maybe you got their attention when you killed one of them. No to si úplně nejsem. To si úplně nejsem jistá, že by to bylo tak jednoduché. Alliance 8. If this is a threat against humanity, you need to mobilize the Alliance. The Alliance is overwhelmed by the responsibility you gave them. They're too busy building relations to put resources into verifying the Reaper threat. Blaming the abductions on mercs and pirates is easier and more convenient. Ještě něco. Proč já? You could have trained an entire army for what you spent to bring me back. You're unique. Přesně, já jsem ta armáda. Mu by se nevyplatilo vytrénovat armádu. Vydám tak za dvě armády minimálně. I don't know if the Reapers understand fear, but you killed one. They have to respect that. No, dobře, tak v tom případě tady už nemáme jako co, v tom případě return a kde začneme. Nebudeme říkat, že mu věříme, on se mi zdá takovej nějaký sus. I když jako do mě nacpal prachu, ale já nevím, je takovej nějaký divnej, kde začneme. If you're after the Reapers, just point me in the right direction. Miranda was worried you'd be resistant. She's not usually wrong. I have a shuttle ready to take you to Freedom's Progress. The latest colony to be abducted. Miranda and Jacob will brief you. Hlavně čím poletíme, když už neexistuje Normandy? Tak, mám nějaký, jako, mám na výběr. Co čekáš? Najdu nějaký důkaz? Takže jim mám prostě věřit, OK. Mám nějakou možnost? Pěšky, půjdem pěšky, půjdem MHDčkem. Budem na letajícím kovercu. Od Sarena. Find any clues you can. Who's abducting the colonies? Do they have any connection? Šalinou pojedem. I brought you. Stopovat raketu. Oh. Very elusive, výborně. Ježíš, mě tak došlo, my hrajeme tyjo hru ve vesmíru a že já bych zapla tady svůj vesmírný projektor a udělala atmosféru kurňa i tady, tak to mě nenapadne, že? Ježíši Kriste. Tak, počkej, ship is waiting. Já jsem neslyšela. Teda neslyšela, nestihla. Ne, že neslyšela. Nestihla jsem si to přečíst. Je tady hodně kodexů updated. Do it now. Teďka už stejně končíme, no. Tak to zapnu zítra v tom případě. Počkej, já se potřebuji podívat. Journal, takže furt stejný ty, to je dobrý. Tak, save Joker. Awakening. You escaped the Cerberus medical facility. The elusive man is the next likely source of information. To jsme ale udělali. A tady máme další update. Ship is waiting for you in the hangar bay to take you to Freedom's Progress. OK. A tady máme další misi Freedom's Progress. Investigate colony, look for clues that might explain what happened to the missing colonist. Ok. Není problém. Mapa tu furt není, jo? Není. Nestihl z Luky, nestihl z. Pojedeme metrem? Pro Morávák je to takový vlak pod zemí. Ty, prosím tě. Co tu na nás zkoušíš? O, Moraváci nejsou krysy, aby se pohybovali pod zemí. Shots fired! Elusive man is very impressed with you. I'm eager to see if you can live up to his expectations on this mission. Tak, děkuju za záchranu. Budu dělat to nejlepší. You sound jealous.
Ježiši Kriste, oh, okay. Okay, just remember who is in charge. Pamatuj, kde je velení. What's the matter, Lawson? Worried you're not his favorite anymore? I've proven my value to the elusive man. Let's hope you're able to do the same. Dobře, dobře. Co máš za problém? Je tu nějaký problém? Nemusíme být jako nepřátelé. Doslova, já jsem na ní teďka zaútočila a hnedka mám obracet, jo? Co máš za problém? To jsi jenom ty, no? It's your motivations that concern me. I believe in what Cerberus stands for. Only time will tell if you prove to be an asset or a liability to our cause. No dobře, dobře, no. Tak, co můžeme prozkoumat? Current mission Lazarus Project Miranda. Můžeme se jí poptat ještě na pár věcí, no, z toho začátku. Freedom's Progress? It's a typical human settlement in the Terminus systems. They had a small military force for protection supplemented by mechs and security drones. Average in almost every way, really. Completely unremarkable. Until the disappearance. Jo, takže prostě normální jakoby kolonie lidská a najednou prostě tam zmizelo pár těch kolonistů, no. Tak nějaký nápad, co tam najdem? Any thoughts on what we might run into there? A lot of empty buildings and one giant mystery. Jo, takže hodně prázdných budov a nějaká velká záhada, jo. Lazarus Project. I'd like to know more about the Lazarus Project from the person in charge. I wasn't in charge. The elusive man was. If I was running the show, would have done a few things differently. Jako, co by udělal jinak? What would you have changed? To start, I would have implanted you with some type of control chip. But the elusive man wouldn't allow it. Control chip? He was afraid it might affect your personality, alter your character somehow. He wouldn't let us do anything that might limit your potential in any way. No to je dobře, protože tady tahleta bitch mě potom chtěla kontrolovat. Jo, jsem ráda, že byl ve velení, přesně. Přesně tak. The elusive man is taking an incredible risk with you. I just hope his gamble pays off. No se uvidí ještě, jestli se to vyplatí pro něj. Tell me a little about yourself. Worried about my qualifications? I can crush a mě zajímají míry, teda co? Take your pick. I can crush a mech with my biotics or shoot its head off at 100 yards, take your pick. I wanted more than a resume. Where did you train? Crush me, mommy. I was trying to get to know you as a human being. Ano. I'm not looking for a friend, Shepard. Stay focused on the mission. Já taky nehledám jakoby kámoši, já hledám někoho do postele jenom, jednoduché. Did you and Jacob serve together in the Alliance? No. The elusive man recognized my potential and recruited me at a young age. How old were you? Old enough to know this is what I wanted. Ještě něco tam je, není vlastně, že? Dobrý, tak já myslím, že můžeme asi jít. We've got an assignment. We can talk about it or we can do it. Prej, it's obvious that you are not interested in talking. Doslova jsem tady teďka vyškrábala úplně všechny možnosti na talk. The fuck? Počkej, já teďka... Jo, mission complete. Ježiš, to hřeve, to je bláznovina, co to je? Počkej, level up? Mission summary? Tu je přímo i takové zhrnutí. Escaped attack on the facility along with operatives Taylor and Lawson. Facility destroyed by remote detonation. Salvage teams will ensure no incriminating data survived. Import bonuses. Jo, to máme vlastně tu gunu z toho, tu jsou nějaké kredity, máme level up. Nice. Asi můžeme dát exit, což? To je nové, tyjo, tohle to vůbec v jedničce jakoby nebylo. We should be there shortly, Shepard. The elusive man put us under your command. Do you have any orders? Jo, to je hodně zvláštní. To je málo, musíš se snažit víc, já se polepším. Ahoj, homne, čus. Úžasná hra, dobrodružství hlavní postavy, rozprostřené přes tři hry mi naprosto pohltilo, jinak jen
někoho do postele tam můžeš najít, jo? To já mám celkem už jako zmapované díky tady lidem z chatu, koho můžu ojet a koho ne. Ale jo, je to zatím velice nice, jako já se to užívám, musím uznat. Tak, někdo by mohl být ještě naživu, jsme tady, aby jsme prohledávali. Dělej, co to vyžaduje. Whatever it takes. Oh. Shepherd's Authority. Are you sure you'll be comfortable following my orders? We didn't bring you back. Do koho ojíždí? Zatím ještě nikoho. Ahoj, Nixy. Dobře, tak mě budou poslouchat. Nice. Tak, dělejte co... Tak, ano. Přesně tak. A pokud se tam něco dostane do naší cesty, tak ho prostě zabijte. Let's go. To je pěkné. To tu je pěkné. So far, jsou pěkné. Uvedlo se ti vlastně dostat někoho do postele v jedničce, krom tamté Asaríky? Ne. Jsem skoro odehrála hru jako pana. Počkat, toto není trofej v KCD. Tak, new weapons. Já prostě nemůžu z těch malých obličejů uprostřed tam dole, to je tak cute. Připomíná mi to Feroz, trošku, no teďka mi zase úplně luplo v kýčli, jak jsem se trošku pohnula. A dámy a pánové, tady to asi pravděpodobně ukončíme. Počkej, saveček tu máme, já si to proto tu uložím znova. Ani Liara ti nedala, asi se s ní málo bavila, nebo lépe řečeno vůbec, no já jsem se s ní moc jako nevybavovala, takže... Dávej si bacha, Magore. Věř mi, tady se člověk změní. Vážně a jak? Já bejval bílej. Tyjo, dneska jsem tady ten alert viděla, tyjo, teďka po třetí, po druhé. Niko, děkuji moc za zvrusu nového subáže, děkuji. Velký pok, děkuji moc. To je tou kvalitní hrou, jo, ona tahá nové lidi na suba, tak v tom případě bychom měli udělat ještě rerun jedničky znova, nebo udělat všechny vedlejšáky. Jakože ve dní se sem taky nikoho nedostal do postele až ve dvojce a ve trojce, tak už si nabral zkušenosti, že jo. Romance s Liarou je náročná, ale stojí za to. No, on je trošku problém se mnou, jakože se musím bavit s těma NPCčkama, což mi jako moc nejde, co si budem. Já jsem takový, jako víš co, já jsem brutální introvert jako v reálu a tak nějak se to přenáší i do hry, takže tam je trošku jako problém, no, potom. Hlavně Liaru můžeš táhnout všechny díly, jo. Myslím si, že s Garusem si se ani jednou nebavila, no. Já jsem si ho... Už jsou to tři mesiace a nelutujem bublinálové. Já jsem si Garuse vzala až na tu poslední misi vlastně, jinak jako vůbec. Len už děkuju moc za čtvrt roku. Děkuju moc, jsem ráda, že se ti sub vyplácí, děkuju za podporu, paní. Skurvený Diablo, co to hraješ furt? Máš být tady na streamu, kurňa, s náma. Uli. Ve dvojce ta romance s Liarou se moc nedá počítat. Ani achievementy se nepočítají. Takže dvojka Liara nic moc, jo? To jsi přišla o strašně moc, Garus má perfektní hlášky, to mi potom bylo řečeno. Jako pokud to tady najdu, tak s ním budu chodit potom, no. Kdyby si byla v kůži Shepardky, tak by si taky byla tak Root Irl. A já to zase úplně ne, Michale, já se to právě užívám ve hrách, protože tam můžu, ale v Irl mi to nedá svědomí, takže... Byla jsi se vůbec kouknout su terénu, lodě v jedničce? Jo, byla jsem tam samotě, na chviličku úplně. Můžeš, ale ta vztahová krize v druhém díle je masakr, jsou nějaké VKVčka. A já se neptám. Jsem si říkala, že už je čas na subíka, když jsem celkem dlouho v lurk módu. Ježiš, děkuju moc, děkuju, velice cením. Já vidím, jako, že tě to nějak ale nechce jako pustit přes Follow Edge. Někde nastala chyba pravděpodobně. Přitom Garuz je jedna z nejlepších herních postav. Já jsem měla svůj ženský harem, no, já jsem chodila s Liarou a Staly. Diablo běží celý den absolutně flawless a jen se mi spawne Butcher, tak 5 FPS. A i hned dead. Fuck this game! Tak asi nekončíme, dobře.
Axinko, děkuju moc za raid, děkuju, děkuju. Ty jsi to zase trefila nakonec, ale to nevadí, tak já ještě pohraju chvilku, no. Nevadí, nevadí. Ještě chvilku tedy pohrajem, i když už přetahuju, ale to nevadí. Tak ještě jednu misi si dáme, nebo já nevím, jak dlouho to bude trvat. Každopádně vítejte, dámy a pánové, my jsme teďka zrovna rozehráli Mass Effect 2. Jsme na hlavní dějové misi na začátku úplně. Takže jenom ať víte. I can't, ahoj šiftíku, čus. Ahoj Jaxinko, ještě jednou děkuju moc, děkuju za raid. Jak se máme, jak se pozdává masivní defekt. Hele, je to čím dál tím lepší, jsem čím dál tím více spokojená. Podívej se na můj fit krásnej růžovej. Já dneska dohrála The Last of Us a jak hodnotíš? Tvůj ženský harem. Přitom si s ním vůbec nebavila stejně jak s dětma. Tak oni tež se tak co sníma, no, co sníma. Co zrobíš? Mám pocit, že jsem tě viděl na YouTube, je to možné? Máme vlastní kanál, je to možné? Na streamu to teďka vypadá spíše červeně. Jo, to vypadá ale i u mě. To vypadá ale i u mě, upřímně, za tím osvětlením tady. Tak, teď je to růžová. A ty textury občas je super. Já už ale hrála několikrát, jen ne na PC. Jo takhle, já jsem si myslela, že to byl tvůj first time. Vždycky přes konzoli stojela, jo? Oni to vlastně teďka nedávno viděli na PC, nebo se pletu? Až teď jsem si všimla, že máš růžový armor, však jsem tady z toho byla úplně hotová, že to můžu přebarvit. Jo, já vlastně můžu teďka zapnout to, že? Aspoň uděláme... Uděláme atmošku. Když tady ještě budeme nějakou dobu. Počkat, to jsem nechtěla úplně. Tak. Já jsem si říkal, že jsem tě někde viděl, tak na YouTube je to dosti možné, no. Takže stream do 10. Ne, prosím, jen to ne, já mám hlad celkem, já tak ještě dám půl hoďku a potom už budu končit. Ale nechci hnedka končit po tom raidu, mi to bylo blbé. To je krása, to si jak udělala. To je kombinace, když vypnu, hele, tam je kočka vzadu. Na té webkameře. A už skočila dolů. To je kombinace mých světel spod stolu. Tam mám tu růžovou, co se odráží na té posteli trošku. A jinak mám projektor. Jinak mám projektor právě tady na stole, který to vlastně projektuje tam na tu stěnu dozadu. Když tak ten projektor je ukázaný v gíru. Kdyby se chtěla podívat. Jako nedoporučuju ho moc úplně, jsou daleko lepší projektory. Ale můžu mít takovou inspiračku, když tak, kdyby se chtěla pořídit někdy něco takového. Tak, parchanti, už vás vidím, hovadě. Když já použiju Adrenaline Rush. To je dobrý, tyjo, to zpomalení. Máš moc hezký koutek, děkuji, děkuji. Ona tam je sice strašně jakoby stará fotka. Miuno! Já jsem tu teďka zapla ten projektor a ty přijdeš a zasedneš ho. WTF kočka. Prostě... Jseš normální, čičin? Pojď na stůl. Pojď sem, Bobeš. Pojď na stůl, pojď. Mia does not approve, to se to úplně moc nelíbí. Mazej na stůl, kočka. Jo, Bobeš. Ona nejde. Na dobrutku by ale šla, no, to slyší ty jo, to hnedka otočila hlavu, že na dobrutku to by šla, že? Ty, vydři duchu jeden. Ona je jak černá díra, ona spolkla celou galaxii, no. Tak máme po atmošce, no tak jsme si ji užili na...
fiftíku, děkuju za 200 bitů, děkuju, děkuju. Hraješ čistě biotičku? Ne, já jsem soldier z Ganama jenom, já vůbec nehraju jakoby nic takového. Právě jste byli svědky zatmění galaxie. To už není kočka ve vesmíru, ale vesmír v kočce. Chtělo by to lepší místo, aby nemohla zasednout. On je problém, že vlastně já to mám jakoby pod tím stolem a tam se to tak pěkně dá uklidit potom dozadu, že to nevidíš jako na stole, že to je potom takové... Že to tu je zase toto. Počkej. Objektiv, R3. Já bych ráda se nějak healnula. Is this possible? Co to je? Já nemám žádné medigelíky. A už jsme umřeli. A celý Lazarus projekt je v prdeli. Počkej. Když to použiju... Jo, takhle. To můžu použít i takhle. Ježišmarja. Ježišmarja, dejte to pryč ode mě! Měj se pěkně, Katriel, čus! Dobrou noc přeju. To tu je celkem hard se dostat přes to. To jako ne, že ne? BTF. Děkuji za 50 bitíků, děkuju. Odkud oni tady do mě šijou? Jo, tady je nějaký chujko. Ty vole, jak jsi tady proletěl, borec. Tak, current objective, nice, aspoň to můžeme ukazovat. Ježišmarja, dej to pryč. Dej to pryč. Tady někdo objevil byty. Tady někdo objevil byty. Děkuji za 50 další. Hladina, já se podívám po streamu teda. A děkuji, Shiftíku, děkuji. Zkus využívat ability členů posádky, na to jsem trošičku zapomněla, no. Doporučuji si přečíst kodex o tom, jak se zbraně změnily za poslední 2 roky. To můžem udělat, ale ne teďka určitě. Medkit. O, výborně, já mám gelíček. To jsem nechtěla. Vole, děkuju za 50 bitů, generále. Highlight individual notes to find matching symbols. When you have found 2 matching symbols, select them to complete the circuit. Complete all circuits before you run out of time to bypass security. What? Oh. To funguje jak tady toto? Hele. A to si chtěla končit. To tedy jo. Je ten raid, ale toto trošičku... Počkej, cože? Dobrý. Ten lock není těžký. Já se na to podívám. 1000 kreditů tady. Dej tomu ještě pár pokusů. Já ten alert miluju, jak se pokaždé lekne. Já jsem strašně lekavý člověk, no, tady tohle. To je blázen. To je blázen normálně. To je blázen, ty vole. Shiftíku, děkuju za 300 korun, děkuju moc.
Děkuju, děkuju. Ty blázne jeden. Děkuji převelice, pane. Děkuji, děkuji. Yes. Děkuji moc, děkuji, pane. Dávej si bacha, Maldor. Ty vole! Věř mi, tady se člověk změní. Vážně a jak? Dívejte se na něj. Prostě šiftík přijde a vysolí úplně všechno. Byty, suba, dono, zprávy do chatu. Ty vole, pěkně, pěkně. Děkuji moc, pane. Děkuji za zbrusu nového saba. Děkuji za dono, děkuji za ty byty. Tady někdo měl výplatu, asi pravděpodobně. Děkuji moc, děkuji, děkuji, to je šílené. Ideální divák. Stop right there. Froza, you said you'd let me handle this. Děkuji moc, děkuji, děkuji za podporu. Shepard? Tali! I'm not taking any chances with Cerberus operatives. Put those weapons down. Tali! Ona je... Shepard? Yeah. You're alive? Hello? It's me. Cerberus rebuilt me, Tali. In return, they asked me to investigate these attacks on human colonies. You'll pardon us for not taking you at your word, Cerberus. We're well within our rights to investigate attacks on a human colony. I'd like to know what the Quarians are doing here. Weapons down, Praza. Whatever's going on here, I don't think we need another fight. One of our people was here on pilgrimage. His name was Vitor. We came to find him. His name was Dietur, that's all. He came to find him, tak. Proč tady přišel, našli jste ho a myslíš, že je naživu? Everyone else is dead. What makes you think Vitor survived? We saw him when we landed. You saw him? Then why isn't he with you already? Vitor was injured, and he was always, nervous. She means that he was unstable. Combine that with damage to his Sutsio 2 scrubbers and an infection from an open-air exposure, and he's likely delirious. When delirious. He saw us landing, he hid in a warehouse on the far side of town. We suspect he also programmed the mechs to attack anything that moved. Tak, we need to team up. We will handle it from here. Potřebujeme se team upnout. Vitor is the only one who can tell us what happened here. We should work together to find him. Good idea. You'll need two teams to get past the drones anyway. Now we're working with Cerberus? No, Praza, you're working for me. If you can't follow orders, go wait on the ship. Tali got balls. Head for the warehouse through the center of the colony. We'll circle around the far side and draw off some of the drones to clear you a path. Tak, proč nesnášíš Cerberus? Sounds like a plan, forget it. No? Your people really don't like Cerberus. What did I miss? They killed our people, infiltrated our flotilla, and tried to blow up one of our ships. That's not how I'd have explained it exactly. It was nothing personal. We can argue over who killed who later. Jako vladina, ta si umí udělat pořádek, no. Agreed. We work together to get to Vitor. Dobrý, dobrý, dobrý. Make sure to keep in radio contact. Will do. Good luck, Shepard. See you on the far side. Tak, journal update. Find Vitor. Fight through the mechs. Ano. Paragon. Já jsem dostala nějaké paragonské rozhodnutí, ty jo, k tomu. Můžu tu něco hacknout ještě. To je to, kam se dávají děti narozené. Do inkubátoru. To nejsou vony, že? Jsem se lekla. Ano, ne baby box. Tam se dávají děcka, když je nechceš, ne? Ježišmarja. Loki Mac? O, tady jsou zase ty. Ty chujárničky. Čekat, kam to vede? To vede tady? Ne, špatně. Hej, proč tam nemám... To byl jako one time and done? To se Miranda dokonala, žena údajně vylepšená. Po všech stránkách. To byl jako one time tady toto? To je zrada, proč to nejde? No dobře, no, tak... Myslím, že musíš chvíli počkat. Či vždyť na tom máš znaky, na čem mám znaky? Já už jsem čekala dost dlouho.
Nejde no. Ten modrý puntík najdeš, a když ukáže nějaký symbol, zkus příště prohlédnout několik, než to hnedka odklikáš. Tam se ti ukazují nějaké symboly. To nehledáš podle těch jako čár, jak jsou konektnuté. Já jsem to tak dělala minule. WTF? Aha, zajímavé. Use overload on him. Já nevím teďka, kde je overload. Půl. Tady je overload. Nice. Uu, jak mi to vyletělo nad hlavou. Enemy down. Uní. Může znova dát ten warp? Nemůže. To taky, ale ty symboly jsou rychlejší. Aha. Je to aj podle těch čar, aj podle symbolů? Já jsem se symbolů vůbec nevšimla, to já jsem to dělala podle těch čar, no. To prostě rychle tam proklikala a koukala jsem se, kam to vede, no. A dobrý, tak jako našla jsem si svůj způsob, že jo. I bez nějakých jako těch... Bez nějakých ikonek. Dá se warp? Ne, počkej, ne, overload teda potřebuju. Oh, nice. Ty vole. Co hodili na mě, tak jsou dementní? Já mám gravity. Já potřebuji ten medkit, děkuju. Počkej, send your squad members to separate waypoints. Affirmative. Tak, a kde má být ten druhý? Jo, ten má být tam. A já mám jít kam jako? Take point, Shepard. Ale tady máš vole jít. Já jdu tady. Jak se vlastně používají ty? Ty vole. Používají HP poušny. Počkej, to mi teďka za... Nezajebal mi ta líhna, neznám, nebyla ona. Ty vole. That mech's got heavy armor plating. Those Quarians never stood a chance. This is gonna be one tough son of a bitch to take down. Počkej, já nevidím Tali vůbec. Overload will take out their shields. Okay, kde je nějaký overload? Tady toto. Výborně. Nemám nějaký ten? Nemám munici do toho? Nemám nula, dobře. Ty vole. Dáme... Ten ho rozstřílí úplně. Tu by se ten granátomet hodil, no, to je true. Unity to heal your squad, OK. Zvedej. Dobrý, už je po něm. Ježišmarjo. To zřekla hodně brzo. Že to vybuchne ten týpeček. Ale dobrý. Refined iridium. You can now afford the M22 Eviscerator Shotgun Research Project. This might be useful. Heavy weapon ammo. You must recruit a scientist to build a weapon. Jsem tam viděla dobře. Monsters coming back. A to je Vítor. Safe from swarms. Have to hide. No monsters.
No swarms. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Oh, no, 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 no. Vitor? No, Vitor. Not here. Swarms can't find. Monsters coming. Have to hide. Like you are safe now. Snap out of it. Hey, I'm talking to you. No, trošku mu zajebkalo, no. Great. We come all this way and our only witness is a babbling idiot. Babbling idiot. Swarm's coming. Storm coming. To perform storm, a storm. Renegade action Max when shown. Oh. Já jsem si myslela, že mu střelí do hlavy. You're not one of them. You're human. They didn't find you? Who didn't find us? The monsters. The swarms. They took everyone. Tak, řekni nám, co se stalo. Why didn't the colonists fight back, Vitor? What happened? You don't know. You didn't see. But I see everything. Looks like security footage. He must have pieced it together manually. What the hell is that? My god. I think it's a collector. Jaký kolektor? Is that some kind of alien? They're a species from somewhere beyond the Omega 4 relay. Only a few people have ever seen one in person. They usually work through intermediaries, like slavers or hired mercenaries. If they're involved with the Reapers somehow, it could explain what happened to the colonies. To jsou nějací úplně hustí alieni. Technology. They could have a weapon that disables an entire settlement at once. The Seeker swarms. No one can hide. The Seekers find you, freeze you, then the monsters take you away. Take you away, jo? Weeters escape swarms collectors. Vidím to tak, že se poptám až na ty kolektory. I want to know more about the collectors. Nobody knows much. They're so rare a lot of people don't even believe they exist. More importantly, why are they abducting human colonists? What are they after? Maybe the elusive man can figure it out. Možná, no. A ještě mě zajímá ten jeho útěk tady. Why didn't the collectors take you? Swarms didn't find me. Monsters didn't know I was here. The collectors aren't known for being careless. Maybe his enviro suit kept him from showing up on their sensors. Or they were using technology specifically designed to detect humans. Only human colonies have been hit. No, takže tady cítím nějakou čirou zášť vůči člověkům, vůči lidem, pardon. Tell me more about these swarms. It's how they find you. Seeker clouds, machines like tiny insects. They go everywhere. They find you, then they sting you, freeze you. Sounds like miniature probes maybe. Find victims then immobilize them with a stasis field or nerve toxin. Tak, myslím, že asi můžeme pokračovat. What happened next? The monsters took the people onto the ship, and then they left. The ship flew away. But they'll be back for me. No one escapes. I think that's probably all we're getting out of him, Commander. Dobrý, to byl celkem jako waste of time. Finally find a witness, and he's so off his nut he can't even tell us what he saw. I studied them. The monsters. The swarms. I recorded them with my Omni tool. Lots of readings. Electromagnetic. Dark energy. We need to get this data to the elusive man. Grab the quarry and call the shuttle to come pick us up. What? Vitor is injured. He needs treatment, not an interrogation. Ježiš, pardon. We just need to see if he knows anything. Potřebovali nějaké info dostat z něho, jenom. Your people tried to betray us once already. If we give him to you, we'll never get the intel we need. Praza was an idiot, and he and his men paid for it. You're welcome to take Vitor's Omnitool data, but please, just let me take him. Ah, you should join us, Tali. Vítr goes with Tali. Vítr kam? Vítr teda, pardon, ne, že Vítr. Vítr has come with us. Že buď se k nám přidá, nebo půjde s ní, anebo půjde s náma. Hele, měla by se k nám přidat. We could work together, just like old times. I'm still trying to accept that you're even alive, and you're with Cerberus. I've got responsibilities now. I've got a mission of my own. I can't walk away from that. Not even for you. Cože? Ona nemůže od toho odejít ani kvůli mně? No, tak si ho nech. He's traumatized and he needs medical care.
Tali will give us the Omnitool data and take him to the flotilla. Understood, Commander. Thank you, Shepard. I'm glad you're still the one giving the orders. Good luck out there. If I find anything that can help you, I'll let you know. We're ready for pickup. Tak, jsme ready na vyzvednutí, no. Tady po tomhle tom by mohla být nějaká cutscéna a nějaké dobré uložení a mohli bychom končit už pro dnešek. Good work on Freedom's progress. The Quarians forwarded their findings from Vidor's debriefing. No new data, but it's a surprising olive branch given our history. You and I have different methods, but I can't argue with your results. Já jsem nemohla, ona Tali je hodná. Tak, you and I... Ne, ale nebo já budu svině zase. You and I have different methods, but I can't argue with your results. Mít přátelé se vyplácí. Co ohledně těch jeho dat? The data from his Omnitool should be quite useful. We're still analyzing it. But more importantly, you confirm the collectors are behind the abductions. Tak nic, já jsem se chtěla radovat, že se zase objevila naše galaxie za náma na webkameře a Junka se jenom... Ale jo, tady trošku průsvítává kousek. More importantly, you confirm the collectors are behind the abduction. Jako nevypadá úplně na překvapen. Why do I get the feeling you knew about them already? I had my suspicions, but I needed proof. The collectors are enigmatic at best. They máme to celé zpátky. Looking to gather seemingly unimportant items or specimens, usually in exchange for their technology. When their transactions are complete, they disappear as quickly as they arrived, back beyond the unmapped Omega 4 relay. Until now, we've had no evidence of direct aggression by the collectors. Tak, Omega 4 relay, interest in humans. Co mi neříká, to mi bez tak určitě neřekne. Zeptáme se na tu Omega 4. Mám fakt hlad už, ty vole. I'm going to treasure this forever. Passing through it has ever returned. Our best guess is that the relay reacts differently to collector vessels, allowing them safe passage. If they can manipulate relays, that's just further evidence of the connection with the Reapers. No, Hrošíku, děkuju za darovaný sub pro Knedlu, děkuju moc, děkuji. Proč nejíš? No, protože jsme měli končit už 40 minut zpátky. A já jsem si to nechávala právě jakoby po streamu, no. Děkuju moc, Hrošíku, děkuju za darovaného suba, děkuju. Tak jo, if they can manipulate relays, that's just further evidence of the connection with the Reapers. Jaký mají zájem v těch lidech? Any ideas on why they've shifted their focus to humans? If they're agents for the Reapers, it could be any number of reasons. Já myslím, že ten reason jsem já, tak trošku. Jasně tak. That might have been enough to draw their attention. What really concerns me is why they bother abducting the colonists. Once the humans are paralyzed, why not just kill them? Oni je bez tak nějak tam pitvají nebo něco takového. Transactions, nevím, the threat is real. The collectors are definitely a human enemy. But how do we know there's a connection to the Reapers? Their focus shifted to humanity only after you and the human fleet destroyed Sovereign. No, jasně. The abductions are related, even if the Alliance and the Council refuse to believe it. I won't wait until the Reapers are on the march. We need to take the fight to them. Nemůžu to udělat sama, ale můžu. Já vydám za jednu armádu. Ahoj, Excessy. I hate waiting, but I'll need a team, a good one. I've already compiled a list of soldiers, scientists, and mercenaries. You'll get dossiers on the best of them. Finding them and convincing them to work with you could be challenging, but you're a natural leader. I'll continue to ano, track I'm the natural. Collectors. When they make their next appearance, I'll notify you and your team. Be ready. Obzvlášť teďka po tom, co mě sestavili, I'm velice natural. Zajela jsem si autem koupit něco dobrého jídla a pitíčko, hnedka je mi o něco líp, tak nice, Knedlo, aspoň že tak. Teď nevím, poté co tě oživili, ne asi. Tak, I had a good team, ano, měla jsem dobrý tým, jsem Spectre. Já rozhodnu, kdo je v mém týmu, budeme ready. Tak, měla jsem dobrý tým. I want people I trust. The ones who helped me stop Saren and the Geth. That was 2 years ago, Commander. Dva roky nic nejsou. Or their allegiances have changed.
Most of them have moved on, or their have changed. Kaden, Vrek, Stali, Liara, never mind. Garrus. Where's Garrus Vakarian? The Turian disappeared a few months after you were declared dead. Even we haven't been able to locate him. But this is specter nějakého kancilu, jo, jo, takového, který už neexistuje, teda co? Where's Liara Tassoni? She's on Ilium. My sources say that she's working for the Shadow Broker. If so, she can't be trusted. Můžeme se poptat i na Tali, když jsme jí teďka jako... What about Tali? She already helped us on Freedom's Progress. That was unexpected. I need more intel before I'll commit to that. Dobře, co v Rex? Where's Erdnot Rex? He returned to Chichanka, and he hasn't gone off-world in over a year. He's trying to unite the Krogan clan. Takže ten je u sebe vlastně na svojí domovské planetě. Jo, toho kancilu, kterého vůbec neobytovala, ne, však ten žije v našich snech a představách. Where's Kaden Alenko? He's still with the Alliance. Promoted, I believe. His file is surprisingly well classified. Oni ho povýšili, Kadena. No dobrý. Okay, I get it. They're not available. You're a leader, Shepard. You'll get who you need. Já jsem i Spectre. I'm still a Spectre. Maybe I can get the Council to help us out. If you think you can convince them, by all means. Just remember, you've been gone a long time. Things have changed. Dobrý, no. You worry about the collectors. I'll make sure my team's ready. Mě zajímá, jak moc se ty věci jako změnily během toho, co jsem byla pryč dva roky. Two things before you go. Ano. First, head to Omega and find Morden Solus. He's a brilliant Solarian scientist. Ano. Our intelligence suggests he may know how to counteract the collectors' paralyzing seeker swarms. A ta druhá věc? Sounds good. And what else? I found a pilot I think you might like. I hear he's one of Joker? The best. Someone you can trust. Ah! Ah! Hey, Commander. What the fuck? What chodí? Times, huh? I can't believe it's you, Joker. Look who's talking. I saw you get spaced. What chodí? Got lucky. With a lot of strings attached. How'd you get here? It all fell apart without you, Commander. Everything you stirred up, the Council just wanted it gone. The team was broken up, record sealed, and I was grounded. Ale jak, ale chodí líp? Hell yeah, I joined Cerberus. You really trust the elusive man? Well, I don't trust anyone who makes more than I do. But they aren't all bad. Saved your life, let me fly, and there's this. They only told me last night. Ta dupka v tom brnění. Tebe naklonovali, proč by nechodil? To je též pravda. Tak ukaž mi moji lodičku. Aha, aha, aha. Aha. Dobrá loďa. Prej mu aspoň naklonovali pořádnou nohu, spíše normální kosti. Jak ji pojmenujem? Se nemůžu vybrat? A nebo možná budu moct? A ne, tak je to zase Normandy, no, samozřejmě. Co jiného by to bylo? Normandy 2.0. Ježiš, ty bys tam mohl fakt jako dělat, legit svoje, svojí název té lodi. To by byly takové šity. Růžový penetrátor 3000. To je vylepšená verze Nimbusu 2000. Tak výborně. Nějaký level. Zřeve jak blázen teďka. Ještě, že nejde obarvit. Hej, to bych obarvila též na růžovo. Collectors confirm the source of attacks on Freedom's Progress. Quarian survival Vitor returned with Tali Zorach to the Migrant Fleet. Will examine his Omnitool data for anything useful. Jo, ano, heavy weapon ammo, credits, iridium, exit. Jej, kde mám svůj růžový armor? Já to potom ještě, jo, podívám se, či kony podívám, no.
Tak já se s tím armorem tak seru a oni mě oblíknou do tady tohle toho nudného outfitu. Tyba, to je dosti vylepšená loď. To je hodně pěkné. Hodně podobné jako té jedničky, ale... Mám na sobě civil. Tak to musíme taky přebarvit potom v tom případě. We know the collectors use some type of advanced technology to immobilize their victims. We'll need him to develop a countermeasure to protect us. Okay, this is my ship. You still don't get it, do you? You're not in charge of this mission. I am. Operative Lawson makes a valid point, Shepard. Without the professor, any encounter with the collectors would result in failure. Who are you? I am the Normandy's artificial intelligence. Co to je za Venušinu kuličku? Eddie, jo? Musí to být Jedi. Jokerovi se to nebude líbit. No, tohle to by se mohlo hodit. AI are dangerous, to jsme mohli vidět. Shut that thing down. I want it on my ship. Have I offended? Shepard spent a great deal of time fighting rogue AI. Geth, mostly. Plus that incident with the Alliance's Hannibal system on Luna. Your distrust is logical, Shepard. Unlike the irrational mistrust of most humans. However, I am no threat to you or anyone else. I observe and offer analysis and advice. Nothing more. No, dobrý, no. Glad to hear it. Now that we've established who's in charge, let's move on to these dossiers. Final preparations for takeoff are complete, Commander. When you're ready to go, just pick a destination from the galaxy map and the CIC and I'll plot a course. Jacob and I should return to our posts. Come find us if you have any questions. Oh, Jarvis. Toho bych tu brala, tyjo. To jak tě tohle napadlo, já nevím, tak to bylo takové... Okay, use the galaxy map to pick new destinations for Normandy. Private terminal, use your private terminal to get status updates on your squad. A dál. Armory, select weapons for your squad from the armory, ok. Elevator, use the elevator to access the Normandy's other decks. Ok, takže výtah. A dál. Captain's quarters, go to your personal cabin to customize your appearance. Tady velice ráda půjdu. Take lab. Acquire the professor to research upgrades for your squad equipment. Potřebujeme nějakého týpečka nebo týpečku. Ještě uvidíme. A jsme tady. A to tu je fakt jako pěkné, tyjo. Ježiš, to je dobré, jak tam najednou vyskočí ta loď. To je luxus, to je dobré. Oh. Rendezvous with Kasumi Goto? Zajímavé. Každopádně tohleto všechno si projdeme zítra. Dneska už budeme končit, dámy a pánové, co to zasejvuju. Takže budeme pokračovat. Zítra bych to viděla ten začátek zase tak nějak jako dneska. Kolem té čtvrté hodiny. Čtvrté hodiny, já jsem idiot, jsem chtěla říct kolem 14. Řekla jsem kolem čtvrté. Kolem 14. hodiny, takže kolem 2. hodiny. Úplně ve stejnou dobu. A uvidíme, kam se dál dostanem. Škoda, že nemůžeš obarvit outfity ostatním. Ty jo, bychom mohli mít růžovej squad, to by bylo super. To se těš, s Eddie to bude zajímavé. Jo, s Jedim to bude super, už se těším. Dobrou a užívej si hru, děkuju, a mne děkuju, děkuju. Tak jo, hele, vybereme někoho na raid. Bereme někoho na raid. Já vás hodím. Ale já vás hodím k Aren. Protože ona hraje Resident Evil Village, což je jeden z mých nejoblíbenějších zatím Resident Evil dílů. Sice už je live jako 8,5 hodiny, tak doufám. Ale ne, ona vždycky celkem jako dlouho streamuje, takže já vás jebnu k Aren. Akorát teda já ještě asi chviličku počkám, než možná přijde, protože zatím zrovna se asi pravděpodobně odskočila, jakož není na streamu. Pěkný zbytek dne, dobrou noc, vidíme se zítra, měj se pěkně, čikony, dobrou noc, přeju, čus čus. Děkuju za stream, budu se těšit den na zítřek, já taky každopádně, těším se na tu dvojku, jak to bude pokračovat, jak to bude progresovat a podobně. Takže tak, hele, víte co, já už... Ahoj, Eastery, čus!
Ano, přišel si ke konci streamu a nevadící teda tady budu taky. Hele, já už ten raid jakoby tak nějak dám a uvidíme. Třeba se Aren stihne vrátit, než vás tam k ní hodím, a třeba ne. Tak jo, dámy a pánové, měj se taky pěkně knedlo, čus čus. Jsem ráda, že se ti aspoň trošku zlepšila náladička. Pěkný zbytek večera přeju, dámy a pánové. Užívejte ještě zbytek soboty, my se vidíme zítra v neděli okolo té 2 hodiny odpoledne, budeme pokračovat v Mass Effect 2 a uvidíme, kam se dostaneme. Tak jo, dámy a pánové, děkuji ještě jednou moc za vaši podporu dneska. Děkuji, bylo tady dneska dost nových subážů, takže děkuji moc, dámy a pánové, za vaši podporu. Mějte se pěkně. Tady ještě, ano, ještě hodíme raid zpráva do chatu, takže toto prosím pěkně skopírovat a potom to hodit pěkně k Arence do chatu, takže tak. Děkuji moc, dámy a pánové, ještě jednou. Vidíme se zítra kolem té 2 hodiny a budeme pokračovat tady, kde jsme dneska skončili. Čus, čus. Pozdravujte a nebuďte hodní. Čus.